Tak, dobrý. No, spíš už večer, dámy a pánové. Vítám vás u dnešního streamu, který začíná o 15 minut později, než jsem úplně chtěl. No, jako první věc bylo, že poslední dva dny jsem řešil, co vůbec vlastně jako streamovat. Druhou věcí bylo, že jsem někdy asi před 3 hodinami volal tátovi, co teda chtěl koupit v galantérii, jakou tu nějakou gumu do kalhot nebo co. No a vzešel z toho zase 3hodinový rozhovor o všem možným. Takže teď jsem před... No, v momentě, kdy jsem klikl na zahájit vysílání, tak jsem v podstatě mu položil Skype a začal jsem, pustil jsem tady Fallout. Pustil jsem Fallout proto, protože jako variant, co streamovat, bylo najednou nějak jako hodně. A nechtěl jsem ji úplně pouštět do nějaký, no, dá se říct, nějaký jako nový hry, nebo být třeba starý, ale že bych ji hrál nějak znova. Tak jsem se rozhodl, že prostě budu hrát Fallout. Můžu vám aspoň ukázat, jak vypadá... jak vypadá vlastně endgame. Že krom toho, že tady teda koukám... nazdar kafiko. A jinak nazdar stíne. Krom toho, že tady koukám prostě na takovýhle jezírko, kde tady mám water purifier, ze kterého mi padá tady purified water, kterou potom můžu pít. Tady mám potom zbytek kempu, vidíte, stojan na Power Armor. Mimochodem, dost hnusný quest na tohle. Jenom protože musíte postavit Excavator Armor, a to si všechno ukážeme. Jo. Zjistil jsem, že to, co říká spousta, jako... No, spousta. Říkali to... Nazdar Mejve. Říkal to právě Petr Štrekr z Vortexu. Jo, že vlastně vy si ten kemp postavíte jednou. Pak zjistíte, že ho chcete dát někam jinam. No a zjistíte, že jako ho musíte stejně celý rozbořit a postavit znova. Byť teda úplně stejně. Protože takovýhle věci, jakože tady je jako halůzka, tady je nějaký jako strom, jo, nějaký šuter. Tak prostě stačí, aby, když máte ten nějaký barák, jo, tohle jsou nějaký jako dlaždice, ze kterých to stavíte. Jako jedna, druhá, třetí. Když ho máte třeba 3x3, 3x4, tak prostě najděte v téhle krajině tak rovný místo, kde to prostě plácnete a je to. Jo, to je skoro nemožný. Takže poprvé jsem si postavil barák, fungoval dobrý. Jo, pak teda to, že se občas lognete a ten barák tam není, budiš, chápu, že to jako, vzhledem tomu, jak to funguje, ty servery a tak, že to jako asi občas dělá. Jo, tak jsem ho postavil jinde. No, pak jsem zjistil, že to mám všude daleko, protože... Mimochodem, tady jsou potom... Nevím úplně, proč mi to chtělo tohle měnit, ale vlastně teď mám barák tady. Já mám teda hned vedle sila alfa, jako site alfa, což je nukleární silo. Jo, tak poprvé jsem ten barák postavil tady nahoře, vedle Deadclaw Islandu. Že jsem říkal, že to budu mít ten Deadclaw Island kousek, budu tam farmit ty Deadclawy, co se tam spawnují, a farmit si tak jednu surovinu, kterou jsem potřeboval. Pak jsem zjistil, že se dá mimochodem farmit i tady, je to titánium. No, po druhý jsem si barák postavil tadyhle, u továrny na Nuka-Colu. Protože jsem si říkal, dobrý, tak jako pohybuju se v téhle oblasti, tak to budu mít všude kousek. No, a pak jsem začal se pohybovat v téhle oblasti. Takže jsem zvolil prostě tohle, což je uprostřed mapy, plus minus. Takže zhruba to mám všude stejně daleko. Takže když platíte za vzdálenost jako fast travelu, tak jako tohle vám ušetří pár peněz. Druhá věc, je tady jezírko, takže právě tady můžu mít ten water purifier a díky němu mít pitnou vodu. No a hlavně, když budu chtít odpálit atomovku, tak stačí vlézt tamhle do té budky a... No, splnit event a mít odpalovací kódy a všechny tyhle věci, ke kterým se dostanu. A budu moc odpálit teoreticky atomovku. No, a jinak, jak říká Gegon, jinak nazdar Gegone, tak právě tyhle ty věci, že jako nějaký malý kamínky, travičky a tyhle, co vám brání v té výstavbě, tak v jednom z dalším patchů by tam měl být nástroj, že tohle půjde zrušit a můžete teda jako stavět znovu. Tak. To je takové jako... Možná nějaký velmi krátký úvod tady ke kempům. Tady mi rostou nějaký, no,
Nějaké no, ovoce, možná zelenina. Nevím, jak to úplně pojmenovat. Na druhou stranu nejsem si jistý, minule, když jsem takhle to sklidil, tak už to dál nerostlo. A musel jsem tam to, co jsem sklidil, zase vrátit. Jakože zasadit. Tak nevím, jak to moc funguje. Na druhou stranu, ten crafting tady prostě funguje. Takže si z toho můžeme něco uvařit. Jo, zrovna, o, tato juice, prepare, tato juice, plants, tato juice. Ok, jak si z toho můžeme uvařit prostě juice. Byť je tady ve třech různých variantách. A hele, udělat si budku na vysoké noze by teoreticky šlo taky, nejsem si jistý, že tady je něco jako žebřík. Ale pořád budeš řešit to, že tě tam třeba bude zavazet nějaká větev od nějakého blízkého stromu, když ho budeš tí přesunout. Jo, na druhou stranu já, když jsem to dal sem, tak od tady mám mi zatím ten kem nezmizel. Nevím, jestli dělali nějakou změnu v tomhle systému, nebo prostě jenom nikdo jiný si tady ten kemp nepostavil na tom serveru, kde já jsem se snažil připojit. Jo, na druhou stranu vypadá, že ten Fallout nehraju už za stolik. Takže tak, no. No, to je zase druhá věc, že ten engine prostě nepodporuje nějaké modifikace terénu, jo, když prostě máš Minecraft. Tak tam se s tím počítá, když máš, já nevím, nějakou takovouhle kraftící hru, tak prostě se s tím počítá, že budeš do něčeho kopat a budeš to mít nějak vyřešený, ať už voxelově nebo blokama. Ale tady prostě ten engine je dělaný na to, že máš mapu, která je neměnná a na tý si teda nějakým způsobem něco děláš, no. Což tím, že teď ten kem můžeš tady pocet kdekoliv a nejenom na předpřipravných místech, to bylo ve čtverce, tak právě to přináší tyhle nové problémy, oni na to reagují, jo, ale než na to udělají ten patch, tak to prostě chvíli trvá. A v tomhle chápu tu kritiku, která prostě... která jako na to byla, že prostě tohle tam nefunguje, jo, ale prostě pro Bethesdu je tohle druhá onlineovka velká. A v Elder Scrolls Online, myslím, že tam není něco, jako jestli můžete postavit nějakou základnu kdekoliv. Jo, takže spoustu těch věcí je pro ně nový. A to, že to staví na svým engineu, OK, prostě je to jejich engine, chtěli to na tom udělat. Jo, a taky za to jim to ti hráči nechali asi pořádně sežrat. Jo, za mě asi v pohodě. Nicméně, vzhledem k tomu, že už jsem nějaký level 42, 43, jsem si pořídil tady fešný combat armor. Jo, možná trošku se tady budu vyslíkat. No, když teda si nechám. No, začneme teda od Urban Operative Under Armor. No, což je takováhle kombinéska pěkná. Můžete vidět na hrudi ten symbol toho Ečka. To znamená enkláva. Takže už jsem potkal enklávu a už jsem pro ní pracoval. Jo, dokonce, no to si ukážem za chvíli. A dokonce jsem dosáhl i... Tak, takhle zpátky do bojové zbroje. Jo, funguje tady ten systém těch epírelů. Že když si vezmete nějaké hadry, které sice jako nemají žádný armor, ale jsou vzhledový. Tak jsou vzhledový, tak vlastně navlečete jak kdyby přes ten armor. Jo, prostě jako je to vzhled. Pak můžete chodit třeba takhle. Jo, tohle je právě důstojník, nebo jako generál enklávy. Jo, což zrovna takhle, tohle se mi celkem líbí. Takový správný militantní vzhled. Ale teď jsem se rozhodl, že budu běhat jenom v tom armoru, právě bez těchto vzhledových věcí. Zároveň už jsem tady v bedně. A teď jsem vzal něco, co jsem úplně nechtěl. Když už jsem tady v bedně, tak krom toho, že jsem takhle si upravil vzhled, tak jsem se rozhodl, že začnu, no, nějak se mi začaly množit power armory. Tak já je tady někde zkusím vyskládat, aby nešlo dobře vidět. Protože samozřejmě, když dáváte power armor, tak ho dáváte jakože zádama k sobě. A vždycky vidíte jenom to šasy, a když to dáte, tak teprve vidíte, co na tom power armoru je navěšený. Což je trošku hloupý, protože vidíte, že já tady mám prostě několikrát power armor šasy. Nevím, jestli to jde nebo nejde přejmenovat, nezjistil jsem případně jak.
Jo, taky co je trošku hloupý, tak vy vlastně, když takhle někde to šasy postavíte, ať už tam je ten armor okolo nebo ne, tak se vám za chvíli, za nějakou minutu, vrátí zpátky do inventáře. Takže takhle si můžete udělat jako rychlou fotečku, ale to je tak všechno. Když začnu asi zprava, tak tohle je T51Bčko, které aktuálně nosím, protože na něho mám level a je to, no prostě, T51 armor, Power Armor. Teoreticky mohl už i T60, ale tu jsem si nějak neposkládal. Tady je něco, co se jmenuje Ultra Sight Power Armor. Vidíte, že v podstatě je to ta 51, akorát upravená Bratrstvem oceli, které mimochodem to, že tady je, tak to dává i příběhový smysl, jak to tady vysvětlili. A tohle jsem dostal za quest, ale je to až od levelu 50. Začnu, půjdu sem, protože za chvíli tohle zmizí. Tohle mám rozestavěnou X01, vlastně enklávský prototypový power armor. Jo, tu bohužel musím farmit materiál, abych dodělal zbytek, chybí mě nohy a jedna ruka. No a tohle je ten exkavátor power armor, který... No, musíte vyrobit, abyste dostali plánky právě na tu stanici Power Armorů. No, takže na tohle jsem třeba dva dny farmil pružinky a šroubky, no. Takže tak. Mimochodem, teď když ty armory jsem takhle jako vytáhl, jenom jako, že bych do nich chtěl vlíst, tak vám do nich nikdo nemůže vlézt, nikdo cizí. Jo. Jedině, že byste je vyhodili z inventáře pomocí klávesy R, potom teda ano. Zároveň vidíte nahoře, jak to píše, že Power Armor will be recalled. Jo, takže když je necháte chvíli stát, tak takhle zmizí a vrátí se vám do inventáře. Což je na jednu stranu praktický, že ten power armor nikdy nezapomenete. Stejně tak, když se třeba teleportujete pomocí fast travel z té oblasti, tak stejně tak se vám vrátí do inventáře. Takže o ten power armor vlastně nemáte jak přijít. Na druhou stranu, když ho chcete si takhle jako se na něho dívat a prostě obdivovat ho, tak to není úplně asi ideální věc, protože máte na to minutu, pak ten power armor prostě se vám skočí do inventáře. A na druhou stranu, když máte takhle 4 ty power armor chassy, tak jako teď chci tu 51 Bčko, a teď která to je. No. Takže můžete takhle jako, dobře, tohle je Xko. Opět trefil to samý. Jo, takže zase vám asi nezbyde nic jinýho, než všechny ty power armory takhle vyskládat. A došel jsem teda na jednu jedinou funkční variantu, jak to zjistit. Ano, tak přesně tyhle tři to nejsou. A to prostě hodit si ten power armor a přímo si do něho vlíst, protože pak se vám logicky nehodí zpátky do inventáře. No, tady mimochodem trošku prochází tím armorem, ale budiš. Jo, tyhle samozřejmě ten armor jde potom sezbírat pomocí mezerníku. Jediný co nejde, tak v momentě, kdy na něho nemáte dostatečný level, tak to neuděláte. Jo, teď by si někdo mohl říct, teď jste v prčicí, že ten armor neodnesete. Ale ono stačí využít to, že vám po minutě skočí zpátky do inventáře, takže... Jako, no, vzít to nemůžete. Ale stačí počkat a ono vám to tam skočí samo. Což není úplně, no, domyšlený možná, nebo na druhou stranu chápu, že když najdete power armor, na který nemáte level, tak správně byste s toho měli ozbírat všechny tyhle ty věci. Jo, což mimochodem tohle třeba váží 20, no ne, tohle váží 12, tohle váží 13, 15. Jo, torzo váží dokonce 20. A to byste si měli dát do inventáře, tím byste byli brutálně přetížení. A pak to šasy si dát, ale v momentě, kdy to seberete i s tím, jako i s těma plátama, co, samotný šasy, no tak se do toho ta váha nepočítá, váží to 10. Jo, zase takový jakože řešení, neřešení, jo, jako velmi jednoduše se v tom hledá takovýhle jakože hodně v úvodcích exploit. Jak prostě místo tam byste tahali s sebou něco o váze 80, tak táháte něco o váze 10. Jo, takže tohle tady můžeme nechat, ono to za chvíli skočí do inventáře. Jo, mimochodem teď jsem v Power Armoru, je to asi taková ta úplná klasika. To je vlastně ten Power Armor nejklasičtější ze všech. Nazdar Stewiku. A je to prostě, říkám, takový jako
na jednu stranu chápu, proč to tak udělali, na druhou stranu to mohli udělat třeba trošku líp. Tak. No, tohle byla první věc, pochlubit se mou sbírkou Power Armorů. Druhá věc, můžu ukázat, když teda zase z toho Power Armoru vylezu. Tak co mám aktuálně za zbraně, které jsem si tak nějak naučil používat. Možná nejlepší bude to ukázat tadyhle, přes workbench. Tady mám svoji, odstřelovačku Vráži 308, kterou asi používám nejvíc, protože ona překvapivě, ale jako má damage 86, 308 nábojů, nechci říct, že se válí všude hromady, ale jdou celkem dobře farmit, já za chvíli ukážu, jak to dělám já. A v podstatě většinu slabších nepřátel, jo, což znamená třeba takový supermutant základní na levelu 5, tak i do těla dá na jednu ránu. Jo, případně můžete střílet samozřejmě do hlavy a tam pak máte větší damage. Jo. Na druhou stranu třeba nějakýho, já nevím, obyčejného ghoula level 50, tak prostě na jednu ránu do hlavy nedáte. Ať se snažíte, jak se snažíte. No, tohle je novinka. Já jsem si koupil Gauss Rifle. Samozřejmě asi hráči Falloutu ví, že tady ty jako speciální zbraně ve Falloutech jsou. Jo, ta se dá koupit právě u enklávy. Tam se taky pak můžeme podívat. Ale je, jako má větší damage, samozřejmě má 144. Trošku problém je, že ty 2mm EC náboje, no, ty jsou jako zatím jako pro mě hodně vzácný. Jdou craftit, ale kdo na to má farmit suroviny, že? No, pak tady mám brokovnici, která má taky damage 84, no, 86 má ta puška. Samozřejmě na blízko proti ghoulům ideální zbraň. Měl jsem tu automatickou, ale ona jak střílela rychle, tak se strašně rychle rozbíjela. Vždycky na mě naběhlo pár ghoulů, já jsem jako párkrát vystřelil, brokovnice se rozbila. A pak jsem neměl moc čím do nich střílet. Mám tady Somerset Special, což je jedna z prvních zbraní, asi co dostanete z jednoho z prvních questů. Ale je dobrá, protože je to 44, ty náboje občas i někde najdete. A má celkem slušný damage 50 a ještě k tomu ignoruje 50% armoru nepřítele. Takže nějaké třeba obrněnější nepřátele nemusí být špatná. No a poslední co, tak tady mám Combat Rifle, která je v 45. Nemá až zas takovej damage, ale mám na ní tlumič. Takže se dá používat na takové jakože jako tiché snajpování do jisté míry. Jo, což si ukážeme za chvíli. Jo, pak samozřejmě jako armory, ale tak to už jsem ukazoval, tady asi není co, tak prostě Combat Armor helma. Jo, ta teda nemá žádné obrané číslo, je to jenom designový prvek. A co mě hlavně štve, že ona tady má jako baterku, nebo svítilnu. A když máte Power Armor, tak on má svítilnu taky a ten to normálně svítí, když jste v tom Power Armoru. Když máte tohle, tak to nesvítí a svítíte si pořád pipbojem. Takže, come on, taková drobnost, potěšilo by to. No, tady mám zbroj Last Bastion, která je jenom o tom, že je to prostě kombat zbroj enklávy, ale je za quest, takže má plus 5 přesnost se zbraněma. Pipboy, jasná věc. Pak mám tady ten Under Armor, to je kombinéza. No, pak mám tady ten Urban Scout Armor. Chybí mi právě pravá noha, kterou mám tady ještě Reinforce Combat, ale tak chtěl bych ten set někdy doplnit. Hlavně mám to poškozený, ale na opravu potřebuji tady, aktuálně mi došla teda ocel, takže ono stejně tady většinu času běhám v tom Power Armoru. Fusion Core je dost, takže to asi nějak neřeším. Tak. A vzhledem k tomu, že co se týče třeba questů, tak co se týče příběhové questu, tak jsem skončil na questu I am become dead a vlastně mým úkolem je odpálit nukleární raketu z jakéhokoliv sila. Případně vedlejším, takovým jako volitelným, je poslat tu raketu na Fissureside Prime, ale to je v podstatě, že vyvoláte úplně jako endgame bosse. A je tady doporučováno aspoň 8 hráčů, nebo víc jak 8 hráčů na to toho bose sundat. Takže, no hlavně ono vůbec získat ty launch kódy a udělat ten event, jako to jsem ještě nedělal, takže na to se teoreticky můžeme podívat, ale neslibuju, že to
že to vyjde, případně spíš bych radši slíbil, že to nevyjde. Je to pravděpodobnější. Tak. Co se týče farmení nábojů, konkrétně těch 308, mně se osvědčila tady lokace, ale jo, jako lidi jako, dívej, jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, mimochodem tady třeba levely 80 a podobně. A ještě někde aspoň to osmýho, ať teda dokážu, aspoň 8 lidí plus já to hraju. No, tady 8, 9, 10, to myslím, že jsem ještě nepočítal. 11, 12, jo, takže jako 8 lidí bych tady asi dohromady dal, pokud by tady byl třeba nějaký globální chat, do kterého bych mohl napsat, hele, nechcete jít tady na Scorch Beast Queen, jo, nebo něco takového. Vzhledem tomu, že není, no, tak to je trošku problém. Nicméně, co se týče farmení 308, tak jako jenom, ať si trošku zastřílíme, tak já jsem si zvykl tady chodit do Summersville. Samozřejmě stojí to zátky, když se vám chci teleportovat. Tady mimochodem vidíte jeden z mých screenshotů, který dokazuje, že v té hře jsou NPCčka. Tady to, co nejde úplně moc dobře vidět uprostřed, tak je Brahmína se supermutantem, což je obchodník. Ne, tak se úplně jako RIP akci dělat nechci, já minimálně nevím, jak jsou na tom ty launchcory, potřeboval bych launchcard a další spoustu věcí na tu atomovku. Jo, takže zatím RIP akce nebude. Ale teoreticky pak se můžeme na něčem domluvit. No ano, ano, to tomu strašně chybí, jo, prostě ta komunikace skrz třeba jako... I kdyby to měli udělat tak, že prostě bys musel být u nějakého vysílače, který by na té mapě jich pár bylo, že bys mohl prostě vysílat, jako že třeba potřebuju pomoc, přijďte sem, něco takového, jako... To by té hře hodně, hodně přidalo. Podle mě teda. No, nicméně, jsme tady v Summersville. A vzhledem k tomu, že ty nepřátelé se spawnují víceméně furt stejně, tak člověk už to má naučený. Jo, mimochodem, tohle je právě skvělá výhoda té zbraně s tlumičem. A jediný, co teda děláte, tak... Prostě máte vyhlídnutý supermutanty. No občas, když tady zapadne do trávy, tak se velmi blbě hledá, ale... No, když někde tady jsem ho střelil. No, tady. No, vidíte, tenhle třeba má nějaký zátky a nějaký gunpowder. No, to je právě to, no, že jako... Přece počítačové hry hrajou lidi, co kamarády nemají, tak ještě aby měli 8 kamarádů. No a vidíte, že z nich padají občas i ty 308. Takže takhle za jeden run, který teď tady asi jako v rychlosti proběhnu, nebudu to asi nějak víc popisovat, prostě jdete a střílíte všechny supermutanty, co potkáte. Tak si vyděláte třeba 50-60 nábojů. Jo, teď samozřejmě někdo by mohl... Mohl namítnout, že prostě proč si ty náboje nevykraftím. Jo, teď jsem se prozradil, takže... Je možnost buď teda jako utíct. A vrátit se v momentě, kdy zase budu schovaný, jako... Nebo vystřílet všechny supermutanty. Tenhle budík nejde vzít, až štve mě to, protože z budíku jsou pružinky, které strašně potřebujete na opravu noh od Power Armoru. A je to strašně otravný je farmit, protože třeba na opravu potřebujete 20 pružinek, jo, což reálně znamená pobrat třeba 20 těchto baitered clipboard, které naštěstí tady jsou taky. To je další důvod, proč sem tak rád chodím. Jakože vypadá jako barka, no, ale... Ale... Ta nebyla, myslím, v 45, nebo jestli jo, tak... Je to jenom věc, co si nepamatuju.
Ono je to, já nevím, jako v normálním třeba ve Falloutu, no normálně, prostě ve Falloutu čtverce. To bylo většinou tak, že prostě jsem neřešil. Většinou neřešil, co za zbraň používám. Kde většinou s nábojama nebyl problém. Tady s těma nábojama trochu. Trochu problém je. No, tak tohle není 30.06, protože tady myslím 30.06 dokonce. Nejsou vůbec. Dvakrát vedle, třikrát mimo. No, tady to udělali v 45, ale ona i třeba ta bojová brokovnice má velmi, velmi podobný design. Na druhou stranu, jako zbraň to není zrovna špatný. Jo, mimochodem ze supermutantů padají i zátky, jo, další jako celkem dobrá věc, co tady nějakým způsobem farmit. Jo, říkám akorát tím, že když to hraju sám, tak chodím asi trošku jako pomalejc, potišejc, opatrnějc a většinou se ho dá nějakým způsobem vystřílet, pokud teda si třeba toho supermutanta, který přece jenom zelený supermutant na zeleném pozadí, no, jako divně zeleném pozadí té trávy, pokud si ho všimnu, tak to pak jde jako potichu, když ne, no tak to jde takhle trošku akčnějc. No takhle, říkám, to je jako tím tlumičem, to jde moc pěkně. A když víte zhruba, kde ty supermutanti jsou, protože oni se jako velmi originálně spawnují na stejných místech, tak vám to nedělá ani nějaký velký problémy si to namemorovat a chodit už nějakou svojí cestičkou. Takhle krásně vypínat. Já myslím, že stejně nic v tom autobusu není. Jo, stejně tak všechny truhly, všechny jako no, bedínky a všechny tyhle věci se nějak razantně nemění. Co se může občas změnit, tak je loot. Jo, ten samozřejmě v bedínkách ten loot se není vždycky stejný. Ten se generuje nějakým způsobem náhodně. A stejně tak věci třeba na stolech. Kdybych nebyl slepej, by to bylo vždycky lepší. Jo, stejně tak věci na stolech se generují nějakým způsobem náhodně, ale dává to jistý smysl, jakože tady právě v Summersville řešili před válkou volby. Minimálně podle těch nějakých jako stánků nebo stanů, spíš to tady je. A tím pádem dává smysl, že tady budou nějaký papíry a nějaký právě nějaký ty složky nebo ty jako clipboardy, no. Nevím asi, jak je teď správný překlad do češtiny. No hlavně co, tak nefunguje tady, že by se nějak extra škáloval loot s levelem nepřátel. Jo. Proto já tady rád chodím na ty pětkový supermutanty. Protože z nich padá, já nevím, 5 až 10 nábojů třeba z každýho. Jo. A když budu chodit na 40, tak to neznamená, že z nich bude padat 10x tolik nábojů nebo 5x tolik nábojů. Jo, ale tady vidíte, že ho prostě vypnu dvouma ránama do těla, nebo to bylo spíš do hlavy, ale díky tomu, že tam neměl už ten stealth bonus, tak přece tam bylo víc. Tady nic.
Už jsem se naučil sbírat jenom věci, které opravdu potřebuju. A ne všechno. Byť teda změnili. Změnili to, že do vaší truhly už se nevleze 400, ale 600. Což byl největší úspěch celého peče. Tak pořád jako ta vaše nosnost je taková jako takhle, mám sílu 13. Mám snad všechny možný perky, jako třeba strong back, který přidává 40. Jo, mám tady třeba pekret, který váhu všeho junku snižuje 85%. Jo, mám tady bandolír, že balistické náboje, nebo náboje pro balistické zbraně váží o 90% míň a tak dál. Jo, snažil jsem se armor o 50% míň. Ne, nazdar kaozy. Jo, snažil jsem se tyhle ty perky v podstatě vyzobat, co tady šlo teda. Tak tady jako až za stolik není. Hodně jsem teda jel do inteligence, právě výroba věcí. Tak pořád prostě u sebe taháte 5 zbraní, taháte u sebe power armor, taháte u sebe nějaký jako steampaky, což steampak váží 1, pokud na to nemáte perk, což já aktuálně ještě nemám. Takže už jenom prostě máte 20 steampaků, nebo 30 steampaků, což není nějak moc. A už jste jako, už máte váhu 30 naraz, jo, takže ono to rychle naskáče. A je to takový... Ano, to jsem neřekl, no, ale je to furt takový, že jako není, aktuálně mám ve steši furt jako ještě nějaký místo, jenom otázka, kdy ho zacpu zase nějakým junkem, ale říkám, díky tomu, že nezbírám fakt úplně všechno, ale jenom většinu věcí, co potřebuji, jako jsou právě pružinky a tak, tak to není až zase takovej problém, mimochodem ten steš budou navyšovat ještě v dalších pečích, pokud teda to navýšení nepřinese nějaký problémy, já nevím, se stabilitou serveru nebo stabilitou hry a tak. Jo, takže takhle. Jo, protože opravdu ta kritika, která se na ně snesla za to, že jako člověk pobere pár věcí a pak jako se může jít klouzat, tak taky byla poměrně zdrcující a taky s tím něco dělají. Tak. Mimochodem tady končí potom jeden quest, kdy z téhle truhly máte něco vzít. Už si nepamatuju přesně které, jak se jmenuje, ale končí tady. Jo, mimochodem takový to páčení a tak, sice v tom nic nebylo, ale to nevadí, jsou to aspoň expy. A dobře, čím víc expů, tím líp. No, takže tady jsme to nějak jako vybrali. Teď je otázka, co teda dělat, protože... Ale jako, pravda, no, nemůže se jít ani klouzat. Jo, teď jako záleží, co vy chcete vidět, já tady můžu jenom tak se toulat krajinou a střílet všechno, co potkám. Kromě hráčů teda, na to, jako na PvPčko, to je tady nuda celkem. Tam většinou rychle končíte, protože si vás někdo najde a odloví, když jste wanted. Můžem dělat nějaký eventy. Že ty eventy, když je děláte poprvé, tak jsou většinou takový strašně zmatečný, protože většinou nevíte moc, co dělat. A než na to dojdete, tak ten event třeba skončí. Jo. Nebo můžeme si ukázat nějaký třeba jako zajímavý lokace, co se mi třeba líbí, nebo naopak třeba nelíbí, ale můžem. No a nebo se půjdeme podívat tady do Winter Springského bunkru, právě na enklávu. Jo, to samozřejmě pokud to někdo hraje, ještě v tom hlavním questu není tak daleko, tak tam by to mohl být nějaký potenciální spoiler. No a tady vidíte právě. Vidíte právě Brahmínu. A někde tady bude k ní ten super mutant. Někde okolo tady. Jo, tamhle vzadu, Graham. Jo, to je právě to jako takové to, že tady nejsou vůbec žádný NPCčka přátelský, tak jsou. Jo, dá se s ním mimochodem obchodovat, ale...
nějaký drobný věci. Charlie gave it back. Deal wasn't good. Jo, ale ty ceny jsou prostě šílený. Většinu věcí si stejně chcete buď vycraftit nebo někde jako vzít, než to kupovat. Jo, nějaký, jako je tady třeba hromada receptů, ale víte, že ty recepty stojí od 200 někam po 700-800. Jo, mimochodem, když sám nechtěl craftit ten excavator armor, tak můžete si ten plánek na ten Power Armor Station i koupit právě v enklávě. Jenom teda stojí 1200 zátek, což je, no, poměrně hodně. Dobře, tady už žádný asi zajímavý věci nejsou. Tak vzhledem k tomu, že zatím se nikdo nevyjádřil k tomu, co teda dál. Tak já půjdem se podívat teda do enklávy. Tady ten White Springský bunkr je teda jako, tam jdete v rámci questu. Pak je tady lepší ten service entrance, jenom protože se nemusíte motat pěšky nějaký velký kus. A když můžu ukázat ten hlavní vchod pro efekt, že je to celkem pěkný. Vidíš, že ses nakonec vrátil. No, tady... No, trošku mě štve, že po loadingu vy chvíli se nemůžete hýbat, je to takový trošku divný. Jo, tady potom se dá vlézt vlastně do toho White Springského bunkru, jak kdyby zezadu. Ale já se... To taky, máte Pip-Boy, kde máte inventář a tyhle věci, a pak máte mapu a jsou to dvě různé tlačítka. Furt si to pletu a to už v té hře mám nahráto, já nevím. Možná 50 hodin, jako. No, tohle je vlastně ten hlavní bunkr. Se napiju a najím, jenom tak. No, trošku mám problém, občas. Občas problém právě s jídlem. Ještě jsem ulovil tam nějaký psy, takže. Nikde nic asi zajímavého. Jo, tady jde o to. Hele, já ani nevím, kdy to začíná. To právě budu řešit ve čtvrtek dopoledne, když se podívám do kalendáře, na kdy tam mám událost. Jo, to, že tam máš být na pátou, dává si smysl, že tam nebudeš jako nebýt tam úplně na začátek, protože než to prostě nachystáte a tohle, to bude chvíli trvat, že? Ano, já vím, že jsem začalo 15 minut později a vysvětloval jsem tady na začátku streamu proč. Dobře, tady taky nic, ale 8 expů. No, jinak tady jako toho moc většinou nebývá. Tady mám nějaké interview se samým Blackwellem. Což je tady místní myslím, senátor. A v momentě, kdy nemáte tu patřičnou... v momentě, kdy tady nemáte tu patřičnou, samozřejmě ID kartu, jak se tady nedostanete. Jo, teď by člověk mohl namítnout, no dobře, jak mám nějakého kamaráda, který tu kartu má, on mi ty dveře otevře. Samozřejmě, a pak jsou tyhle ty mříže. Jako tyhle ty laserový, který... Nejdřív jsem si říkal, tyjo, tak to bude jak v Resident Evilu. Když do toho vlezu, tak mě to rozřeže, když nebudu mít něco splněného nebo tak, nebo zmáčknu někde nějaký tlačítko. Ale ne, ono to funguje jednoduše. V momentě, kdy nemáte nějaký item nebo quest, které ty mříže potřebují, tak nima prostě neprojdete. Budou červený a prostě vás nepustí dovnitř. Jo, takže takové jako očurávání systému, jakože kam můj vysoce vylevelený kamarád mě tady prostě protáhne, tak nefunguje. Mimochodem, tady jsou moc krásné vault dveře s tím vault ovládacím panílkem. Jo, ve čtverce teda aspoň to sklo se odklopilo, abyste sem vždycky strčili takovou tu zástrčku, co jste měli ze zadu na Pip-Boyovi. Tady tenhle Pip-Boy, co je tady ta 2000, tak ona to nemá. Tam nemá co strkat. No a tady je vlastně bunkr enklávy. Jo, můžete vidět všude jako americké vlajky, byť
jako dobře, americká vlajka, tady má trošku jinak ty hvězdičky v tomhle univerzu. Je tady hromada robotů, level 40, 50 a podobně. Ale jsou přátelští, jsou tady takhle jako robo-butleři. Mnohem zavřít myslím můžu, jako paní Leg je potom i tady. Já nevím, jestli to jako zavře, no, spíš bych řekl, že ne. Proto chodím z druhé strany, tam jsou normální dveře. No, tady zase je mříž, takže vy musíte, zase sem dojdete a plníte úkol, takže to nejdřív musíte takhle celý projít. Já to vezmu zkratkou. Jo, teď říkám, pokud někdo hraje Fallout a nechce spoilery, tak ten stream zavřete. Protože tohle podle mě už spoilery jako jsou dost. Je tady takovýhle jako salónek. Odkama vedou potom všechny důležité chodby. Jo, dobře, je tady kuchyně. A je tady nějaký jako kuchař, ale reálně tady nic jako není. Žádám nějaký cukr. Ale co je důležitý, tak tadyhle se jde do communications. Kde vlastně, když se podíváte, ty jsou tam jako škube. Tak vidíte zaprvé... Já na to vezmu asi snajperku. Můžu zoomovat. Tak vidíte prostě mapu oblasti. Vidíte tady nějaký jakože panílky a jak je to v tom bunkru udělaný a tak dále. To tak důležitý není. A na druhé straně vidíte, v jakém jsou stavu nějaké jakože systémy. Nevím, nakolik tohle odpovídá realitě, jakože když někdo splní quest, protože vím, že jsem dělal quest na tady tu external facility, tak jestli se tam teda ukáže live nebo ne a tak. Ale to je celkem jedno. Potom tady nahoru se dají do operations, kde... No, tady je dokonce Nuka Cola, tak to si můžu vzít, když tady... Nazdar Chasey, když tady ten Protektron uhne. Jo, to, že jim tady kradete věci, jim nevadí. Vy jste vlastně generál tady enklávy, takže vy jste nad těma robotama. No, tady jediný co, tak je nějaký jako konferenční sál. Jo, je tady nějaký terminál, takže můžete zase asi si přečíst trošku historie. Nazdar Tomasy. Co je spíš taková věc, tak jako já jsem v podstatě generál, jakože víc moc jako asi být nemůžu, možná jako prezident ještě, ale na to tady zatím jsem quest nenašel. Jo, ale tady modus. Jo, že prostě není v kondici být otevřena, takže já čekám, že tady bude nějaký přidaný obsah časem, možná přidají, nebo se minimálně nechali na to místo. Jo, takže uvidíme, jestli třeba v nějakým jakože DLCčku nebo něčem takovým. Jinak díky Chasey za follow. No, potom taková ještě důležitá, je teda zpátky to foyer, ale důležitější část je, když sejdete sem dolů, tak tady je military wing a východ. Jo, tam se dostaneme do military wingu naposled. A z druhé strany je production, medical bay a science wing. Díky za follow. Hele, jakože říkali, že teda jako tahle hra, že tuhle hru nepotopí po půl roce. Že do ní obsah budou přidávat postupně a budou se o ní starat. Jo? Otázkou je, nakolik je to slib nebo realita. Jo. A druhá věc, nakolik jako tam budou nějaký placený věci, protože je tady ten Atomic Shop, jo? Možná se můžeme dostat za chvíli, kde furt přibývají nové věci, jo? Což jako je super. A ty atomy se dají vydělávat právě za nějaký denní challenge a tyhle věci. Takže jako nemusíš do té hry investovat ani korunu na mikrotransakcích a jenom čas, no, takže tak. No, nicméně, je tady Science Wing, který je celkem nudnej. Jo, je tady, dobře, nějaká dekontaminační sprcha. Jo, je tady nějaká genetik laboratoř. Jo, ale že by tady bylo něco extra, se říct nedá. Jako, no, dobře, jsou tady nějaký rentgenové snímky, nebo snímky, kdo ví čeho. Nějakých potvor. Jo, tady je snad jediná zajímavá věc. Je zase terminál modusu, se kterým jde obchodovat.
a dají se tady kupovat, krom toho, že se tady dají kupovat různé junk věci za, no, jako asi bych nedal 28 zátek tady za vařič, když si ho můžu někde najít. Jo, stačí procházet města a kempy a tak. Jo, a co je asi z tohohle zajímavý, tak jsou tyhle ty séra, které vám vlastně, protože vy když dostanete dostatečnou dávku radiace, tak je šance, že zmutujete. A tohle sérum vám vlastně způsobí tu mutaci jako řízeně. Jo, že si chcete říct, že chci třeba být chameleon, no, tak si našetříte 4600 zátek a koupíte si chameleon sérum. Ale díky tomu, když na sobě nebudete mít armor a nebudete se hýbat, tak budete neviditelní. Jo, myslím, že takhle ten chameleon funguje. Jo, například. No, takže to je možná tak jediná zajímavá věc, ale je to neskutečně drahý a na farmy 4000 zátek. No, já si ho třeba osobně nedovedu ani moc představit. Tady pak je jako zavalená chodba, takže tady jako nic není. Mimochodem, myslím, že lidi, co tady nejsou zvyklí chodit, tak už jsou dávno ztracení. Takže... Hele, zátek mám aktuálně nějakých 580. Jo, dost jsem jich utratil, protože jsem si kupoval nějaký zajímavý věci. A nějak moc je nespořím. Tady je production, která je zase zajímavá a v podstatě, jo, krom toho, že to je jako fakt velká místnost. Jo, a jsou tady všemožný workbenche, prostě můžete si opravovat armory a zbraně a power armory. Ale tak v podstatě to je to, co si postavíte i ve svý základně případně. Takže nemusíte se táhnout sem. Tady je robotics, takže to je jediný co. Tak zase nějaký jakože příběhový, jo, příběhový. Nějaký jakože věci. Jo, tohle je třeba jako super počítač Modus, který celou tuhle základnu řídí. Je to v podstatě jako umělá inteligence. Víte, že ho tady hlídají Annihilator Sentry Boti Mark 2, s kterýma se moc nechcete dostat do křížku. Ještě jeden je tamhle, jako tam z druhé strany. Jo, ale tohle je v podstatě jenom zase designový prvek, dá se říct. Tady nic jako důležitýho není pro tu hru. Jo, můžete se na to podívat a říct, wow, je to pěkný. A to je tak všechno. Jo, tady potom pravděpodobně je robotics oddělení, kde teda jako montují ty roboty. Jo, opravují a tak. Zase tady to zajímavý je modus terminál, se kterým můžete obchodovat. Ne, odstrobovat noha mu nejde, no. Jo, zase jsou to určitý druhy věcí. Jo, je tady třeba automatická enkláví plasma pistol. Jo, ale dělá prostě 18 damage a 17 energetic damage. Jo, ale tak jako když chcete plazmou pistol, můžete si ji koupit za nějakých 200 zátek. Jsou tady právě tyhle ty Urban Scout armory. Jo, problém je, že mě chybí, myslím, pravá noha a ta tady furt není, jako mají dvakrát left arm, jednou left leg, jednou right arm, mají ten under armor, ale nemají tady ten poslední dílek, co mě chybí, což mě dost jako vytáčí. Dají se tady koupit nějaký jakože normální jako jídlo, pití, ale zase strašně drahý. Jo. Dají se tady právě koupit ten power armor station, že ty jo, jako 12 zátek, to už no. To je otázka, jestli budete dva dny farmit zátky na to. Nebo budete na to dva dny farmit pružinky, abyste udělali quest. Jo, dobře, nějaký jako junk zase. Co, dají se kupovat náboje, jenže jako... Dát za jeden náboj tady 7 nebo 5 zátek, to je taky strašná pálka ve výsledku, protože nábojů potřebujete víc než jeden nebo druhý. Pokud tady vidíte krásný jako X1 armor. Jo, i s nástřikem. Jo. A vidíte, že teda jako je to fakt multiplayer, že tady opravdu i nějací hráči jsou. Tak. Když se vrátíme, tak přemýšlím, jestli tady ještě něco zajímavého, ale myslím, že v podstatě ne. Tak když půjdeme na druhou stranu toho military wingu. Tak. Tady to možná je to nejzajímavější. Hele, tak jsou to power armory, já si taky ten X1 taky stavím, jo, taky ho budu mít, to jsem tady ukazoval na začátku. Jo, krom toho, že tady je mapa, kde jsou do ní zapíchaný špendlíky, ale není to jenom jako dekorace, ale vidíte, že když na to najedete, tak vám to ukáže, co to je. A když byste tu lokaci neměli v mapě, jo, což myslím, že třeba tuhle nemám,
Možná mám, ale... Tak se vám zapíše do mapy, byť teda jako šedá, že tam nemůžete hned fast travelnout. Ale aspoň víte, kde ta lokace je, jo. Což mimochodem ty červený by měly být snad sila. A nebo to je pak až v druhý mapě. Jo. A tady mimochodem v tomhle terminálu pak plníte právě quest na povýšení na generála. Který je pěkně hloupej, protože musíte nazbírat 10 nějakých... jako 10 commendations, nebo recommendations spíš. Jako doporučení výslechové místnosti. Moc pěkný, tady bych nechtěl moc jako sedět v tom křesle. No, tady potom je i nějaký rozhovory. Křuplo rychle. A nějaký právě rozhovory zaznamenaný s nějakýma vězněma, tak. Jako zase příběhově celkem zajímavý. No, ale to nejlepší je tady nahoře v komandu, tam právě nemůžete, dokud nejste generál. Hele, povýšil mě modus, protože on pravděpodobně nějak může, no. Tam nešlo ani tak o to, jakože o to formální povýšení. Jako o to, že jsou nějaký protokoly, co člověk musí splnit, aby mohl být právě generál. Takže modus to nějak obešel a musel jsem splnit jenom to, co bylo formálně nutné splnit, abych byl generál a dostal se právě sem. A dostal přístup právě do těch atomových sil, protože tam na to je ten quest potom. Jo, k tomu jsem se právě chtěl dostat. Jo, že krom toho, že tady zase jako je modus, můžete se s ním pokecat. Jsou tady nějaký počítače. Jo, což mimochodem tady, ten surveillance systém. Jo, můžete, když potřebujete hledat části kódů, nebo právě nuclear keycard, tak můžete dát initiate search a vám to na mapě ukáže lokaci, kde se to nachází. Že nemusí tak idioti lítat přes celou mapu a hledat, kde zrovna letí tenhle ten konvoj. Prostě dáte si tohle a plus minus vám to aspoň ukáže oblast, kam máte jít a hledat. A pak samozřejmě konvoj musíte sestřelit, ale to je druhá věc. No, tady vidíte, jo, aktuálně je to in progress a tady není napsáno nic, ale když sbíráte ty kódy a je to celoserverová aktivita, tak každý ten kousek kódu, když pom dekódujete, tak tady se zapisuje a v momentě, kdy máte tady místo in progress, je tam myslím complete nebo active nebo něco takového, tak si tady vytisknete odpalovací kód a ten pro ten daný týden, protože ty kódy platí týden, platí na odpálení těch atomovek. Jo, musíte k tomu mít ještě tu kartu a ta pro jeden odpal je jedna karta, že tu farmíte furt dokola. Kdežto kódy můžete počkat, že vám nafarmí někdo, jako někdo jiný na serveru v podstatě. Jo, tady, když byste si chtěli, tak si můžete poslechnout právě co potřebujete, že potřebujete tu nuclear keycard, launch kódy, pak musíte vlézt do toho sila, které je automatické, jo, vidíte, jak se jí staví v podstatě automaticky ta raketa a vidíte, že je jako bráněno celkem brutálně, no a pak už jenom jako odpalíte atomovku a všechno v okolí zmutuje a tak dál. No, tady potom je vlastně druhá mapa, na které jdou vidět ty sila, což jsou ty zelený špendlíky, že je nemusíte hledat. Stačí se podívat do mapy. Pak jsou tyhle ty červený, což jsou právě Fissure Sighty. Já doufám, že se to čte jako správně Fissure. Jo, což jsou takový praskliny v zemi, s kama se spawnují Scorch Beasti. Případně tady je, tyhle vidíte, že to je Radiation a tohle je Massive Radiation. Právě tady je ta Fissure Sight Prime, myslím, že je to Prime, kde když tam odpálí ta atomovku, jak se spawnne Scorch Beast Queen, což je jako jak kdyby hlavní boss celé té hry a tu když zabijete, tak pak jste teda slavní, že se vám to podařilo. Tak, tady po mně ještě vedlejší místnost, kde krom toho, že tady zase jako můžete mít opravovat si power armory, dokonce leží nějaký náboje, nějaký papír, a ten už mám. Tak co je důležité, je tady archivní terminál, kde vlastně v schematic archivech si můžete stáhnout právě plánek na tu X01 Power Armor a pak si postavit. Chce to materiál, že? A druhá věc, že tady je armory terminál, ve kterém
máte takovýhle věci, jako je Gatling plasma, Gauss rifle, pulzní miny, pulzní granáty, prostě tyhle ty pěkný věci. Máte tady, no, máte tady tu uniformu enklávskou, ale tu i dostanete, takže... No. No, z Aidu tady máte nějaký věci, máte tady... Missile Silo State Holotape. Myslím, že tu taky dostanete za quest, ale kdybyste ji ztratili nebo vyhodili, tak asi ať si ji můžete koupit znova. A tohle by vám teoreticky mělo ukazovat statusy těch sil kdekoliv jste, že nemusíte chodit sem, ale nevím, nemám to zkoušený. Jo. Máte tady plánek, že si můžete koupit plánek na Gatling plazmu. Jo. Jsou tady případně módy, který jako na to, jak jsou jako celkem dobrý, tak jsou celkem levný, jako třeba ten zaměřovač na ten Gauss Gun mě vyšel na 20 zátek snad, což jako je oproti tomu jako schánět ten plánek, který by stál třeba 5-6 stovek a pak na to schánět materiál, tak ten moc si prostě koupíte za relativně jako malý peníze. Nenaučíte se ho vyrábět, ale můžete ho jednou prostě na tu zbraň namontovat a je to v pohodě. No a pak samozřejmě jsou tady tyhle ty high-end náboje, jako právě ty 2mm elektromagnetické kartridže, fusion cely, fusion cory, plasma kartridže, plasma cory a tak dál. Jo, samozřejmě jsou tady věci, které, jako, že tady můžete prodat některé věci, ale má jenom 200 zátek, takže to je takový, no, nic moc. No, tolik asi tady k bunkru enklávy. No, tohle jsem chtěl ukázat, protože říkám, tohle je ten endgame. Takhle to končí, vzhledem tomu, že je pondělí, no, vlastně úterý. Trošku zaseklej ve dnech, protože jsem vlastně už teď 2 dny zase doma. Nechodím do práce, pracuju z domu. Tak vlastně včera, když jsem se sem díval, tak ty kódy byly víceméně vyluštěný. Já nevím, někde... Jo, z Notes mě to zmizelo, ono to zmizí i ty... I ty všechny ty kódy, co máte nazbíraný a nevyluštíte, tak vám taky zmizí právě z pondělí na úterý. Tak budem dál scrollovat. Tak právě tady ty kódy byly vyluštěný. Ty nestrkej do mě. Taky do tebe strčím. Já jsem generál, běž pryč. Tak ty kódy byly vyluštěný, tak jsem ho měl vytisklej. Ale teď, že ty kódy nejsou, tak prostě bych je musel farmit. A vůbec zjišťovat, jak se luští, protože do toho jsem se taky ještě nedostal. A potom bychom se teda mohli dostat k tomu, jakože zkusit jako to silo. Jo, což teda můžem si aspoň ukázat, jak to v tom silu vypadá. Tady pobíhá nějaká jako velká grupa. To je výhoda toho, když máte kemp hned vedle sila, že můžete se tam transportovat zadarmo. Tak jako se můžete transportovat zadarmo na spoluhráče. Což na jednu stranu zní dobře, prostě nebudem vás limitovat tím, že vlastně se chcete s někým spolupracovat, s nějakým kamarádem. Na druhou stranu se dá zneužít trošku v tom, že když ten váš spoluhráč třeba je nižší level a vy máte nějakou lokaci, kterou máte objevenou a on ne, no tak vy se teleportujete, no, dáte fast travel na tu lokaci, což teda stojí zátky vás, ale on se teleportuje na vás, objeví si tu lokaci a nemusí za to ještě platit. No, to jsme tady včera provozovali s Gegonem chvíli. Takovéhle teleportování se. A myslím, že to bylo včera. No. Co se týče toho samotného sila, tak ono, každé to silo je trošku jiný. Tady ta alfa je v podstatě jenom takováhle jako budka, kde nic moc zajímavého není. Je tady teda Overseer's Cache. Jo, tady ještě můžeme vzít duct tape. Jo, je tady dokonce i vede i potom... Myslím, že z tohohle se dá taky vzít po nějaká páska právě Overseera. A jde o to, že vy vlastně vlezete do výtahu a je tady hand scanner, kde pokud nejste ten generál, tak vás to samozřejmě nepustí dál. V momentě, kdy jste ten generál, tak vás to zrovna teleportuje dovnitř. Na což je dobré být připraven. Takže já se tady vlezu do svého 51-čkového armoru. Jako potřeboval bych... To je dobrý nápad, Mave, to mě nenapadlo, až takhle zkusit, jo, ale myslím si, že tohle budou mít ošetřený tak nějakým způsobem, jo.
Protože by bylo dost hloupý tam dávat laserový mříže, které tě nepustí, jo, když prostě by se na toho člověka dokázal teleportovat. Ale jako za zkoušku to stojí, jako dobrý nápad, dobrý nápad. Dostáváš generálskou pochvalu s hvězdičkou. Tak. Protože už vím, co mě chybí, co tady jako je. Jo, vidíte, že mi to dalo zrovna misi, countdown alfa. Musím se dostat přes tyhle ty mříže. Jo, což není úplně jednoduchý, jo. Navíc ten quest se pokaždé resetuje, když vylezete ven a vrátíte se. Takže to není, že ho uděláte jednou, uděláte si nějaký, já nevím, přístupový karty nebo něco takovýho. Tenhle ten Resident Assistant je strašně otravnej. Mr. Handy jde na jednu ránu. Jo, je tady hromada robotů, navíc oni se respawnují. Jo, mimochodem robot, na roboty většinou platí, střílet je do těch jejich, řekněme, ruk. No, tady vlastně altem. No, je, říkám, je otravnej v tom, že on to takhle zadýmí a vy pak prd vidíte. No a jestli, říkám, jestli se nejde do instancí teleportovat, tak v tom případě to tenhle problém řeší. Občas tady z těchto padají fusion colory. Tak. Se tady zákeřně zavřu, oni stejně ty dveře umí otevřít, ale tady je ID karta. Jo, tady budu potřebovat ještě. Jo, ty kartu smažete, máte prázdnou. A vida, tady ještě jedna. To je zajímavý, jak jsem si předtím nevšiml. Jsem tady víc řešil to, že po mě tady střílí roboti. Teď jsem takový nějaký jako s tím srovnanější, no, že jako. To tak zase tak nevadí, no. No. To je vlastně pravda, no, že když se na někoho portuješ, kdo je v nějaký lokaci, tak tě to vyhodí před ní a ty musíš do ní vlíst stejně, takže jo. To jsem si neuvědomil, no, ono. Stával jsem 5.40, dejte mi dneska trošku soucitu se mnou, nebo. No, možná soucitu ne, ale trošku strpení. Tak, říkám, na tohle je ta sniperka úplně jako kouzelná. Prostě na ničení statických věcí. No, vidíte na druhou stranu, že ta věž mi pak jako dělá absolutně prd, takže. Protektroni. Jedna rána do ruky, druhá kamkoliv. No, a tady vidíte právě, že Assembling Reinforcements, je to o tom, že tady ti roboti se prostě respawnují, jo, vy je tady sestřelíte. Ale tohle je trošku nebezpečný. Že on začne se takhle přehřívat a po chvíli bouchne. Většinou nechcete, aby se stalo moc blízko vás, no a na druhou stranu v tom power armoru. Jsem vám přežil.
Šup. První věc. Věže, věže, věže. Dobře, věže vypnout nejdou. Robot control systém. Taky nemůžu. No, takže vy si musíte vlastně takhle jako po každý jako přečíst, co potřebujete. Potřebujeme najít cestu, jak vyrobit právě nějakou tu biometrickou kartu. Už jsem tady byl, takže na druhou stranu nejsem až zas tak bezradný. Jo, na druhou stranu, jako pokud tady budete ničit ty roboty, tak si na to můžete teoreticky farmit zkušenosti. Protože mi se tady přece jenom furt obnovují. Tak tady je jediná takové trošku slabé místo, kdy musíte z toho power armoru vylíst, protože do toho skeneru jinak nevlezete. Teda myslím, že to v power armoru nejde, takže ono vás to naskenuje, získá to nějaké vaše biometrické data. Je trošku bug, kdy ten power armor se neotevře. Většinou v momentě, kdy mu trošku jako brání. Ty umři. Další baited clip. Jo, tady je případně další ta biometrická karta. Jo, těch karet se tady válí asi hromada. No, můžeme se tady trošku porozhlídnout. Vidíte klasický Vault Tech design. Tři lepící pásky, výborně. Pidlo se taky hodí. Jo, říkám, tohle většího Protectrona jsem se naučil právě ničit takhle, že mu ustřelíte ty ruce. On pak nemá čím útočit, takže spustí autodestrukci. A vzhledem to, že vy jste rychlejší než on, tak mu prostě jenom utečete. A on pak udělá boom. Jo, a jste úplně v klidu. Tohle se vám hodí třeba ve Vatoze, kde těch robotů je miliarda. Tak, tady můžeme trošku porozhlídnout. Případně byl mechanic jumpsuit. Tady bychom si mohli sehnat novou kombinézu případně. A, tady vlásenek mám víc. Ale loot je tady pěkný, to je důležitý. Mám vydat další ta karta. Tady záchody. A něco na záchodě, překvapivě ne. Jo, mimochodem jako k odpalu atomovky, jak už jsem říkal, se vůbec nedostanem. Teď mi to vzalo 5 nábojů, což je takový trošku hloupý. Jo, ale mám prostě prázdnou kartu, mám biometrický data. A mám teda vytvořenou kartu pro tohle, jo? OK. Já se musím zase napít. Teď. Zaregistrujeme kartu. A vidíte, že ty mříže z červených se změnily na modrý. A teď myslím, že přijde ta zábavnější část, protože tohle byly roboti level 8 a podobně. Takže teď začne ten masakr. Takže a hlavně tady jsem se přes tohle ještě nedostal. Takže uvidíme. No v nejhorším se stane co? Stáhneme ocas, doběhneme k výtahu a zmizíme. Ale musíme opatrně. A nás to tady zdraví. A
Jo, tam se říká, že potřebujeme keycard a launch code. Hele, Gegon má malej level. On si rozjel novou postavu. Jo, a jsou tady Assault-troni, no, to bolí. Assault-troni bolí. Hodně. Potichu. Vezmeme na to tlumič. Dobře. Tlumič stačil. Dobře, tohle už je Mr. Gatsy. Jinak mimochodem, jako ty NPCčka jsou tady zhruba stejně inteligentní, co se týče nějakých stealth ataků, jak ve Skyrimu, jo, takže se s tím dá trošku občas vyjebat. Že ho střelíte, zmizíte, a on si za chvíli řekne, no, to asi nic, to jako takhle jenom nějak přiletělo. A pak můžete střelit znovu, takhle jsem jednou ustřílel Deathclawa. No hlavně v momentě, kdy střílíte z toho stealthu, tak máte bonus do damage, takže... Slyšel od někama věž, nebo... Věž... Ta věž nedává mnoho. Tady vidíte nějaký... Ale tak jako... Jedna věc je fakt jako, kdyby to fungovalo tak, že seš ve stealthu a kdyby se strefil fakt do nějaké úplně jako kritické části a dal instakill jakože technicky skoro čemukoliv, tak se dá stealthovat, jo. Ale takový to jakože trefíš 308 člověka do hlavy a mu to ubere 30% životů. No to je takový trošku hloupý, no. Jo, tam moc se pak steltovat nedá, hlavně v momentě, kdy ty vystřelíš, tím výstřelem se odhalíš. V momentě, kdy si dáš tlumič, tak zase jako nemáš takovej damage, jo, takže... Budeš dávat o to míň. Tak máme iBota. Teď zmizel. Ok, tohle potřebuji otevřít terminálem. Máme terminál. Máme zničený terminál, ale brokovnice, bojová brokovnice. Hotplate, ten jsem si mohl koupit, ale tak teď tady se můžu vzít. Hele, větráky obsahují pružinky, kolečka, šroubky, něco takovýhodle, proto je beru, proto u nich mám nastavený i ten symbol té lupičky, že jako chci. Si můžem vzít případně helmu, kdybych na sobě neměl teda power armor. 5mm náboje jsou do miniganu, to se taky hodí. A vydá šroubky. Tohle nádou bylo stealth. Dozad. Tíká radiace. Nic, podle všeho. OK. Control room je někde tamhle. Je všechno zamčený. Ještě
Ještě si na tom lámu tady paklíče. Hele, ten lockpicking, ten nejenom skyrimácký, ten byl už... jako, dobře, Morrowind jsem nehrál, ale v Oblivionu byl úplně stejný, takže... Nebo nebyl? To, ne, v Oblivionu vlastně byl jiný styl lockpickingu, jestli si dobře pamatuju. Tohle přišlo... Přemýšlím, jak to bylo teď ve Falloutech trojce. A myslím si, že v New Vegas to bylo stejný. Tak jo, možná to přišlo ze Skyrimem. Máme dalšího. Pana Gatsiho. Teďka můžeme být trošku... Jo, Kuše tady je taky, no. Strašně blbě se s ním míří bez nějakého vylepšeného zaměřovače. Dobře. Čas nebýt až zas tak asi stealth. Ok, tak nám tady někde trošku uniká radiace. Jo, tamhle nějaký očividně reaktor. Jako výbuchy v nukleárním závodě nechcete asi slyšet, jo. Tady případně máte hazmat suit, který je trošku poškozený. Ale vzhledem k tomu, že máme power armor, tak to je jako tady nějaké jako oblečení proti těmhle věcem, proti power armor je prostě směšný. Zrovna, jestli je tady dekontaminace, tak se pak budeme dokázat asi možná nějak rozumně zbavit té radiace, no. Nebo máme Red Away. Zatím si nemůžu tadyhle na combat riflu stěžovat. To trefit věž ze steltu. Good job, follow. Au, assault tron. Ten paprsek od assault tronu fakt bolí. Já už se jen nemusel sekat. Mě tady tak jako pomalu pálí radiace. Na čase jít do trošku protiradiačního řešení. Nad nějaký radix. Kam zmizel ten assault tron? Kam zmizeli všichni? To věže tady. Tamhle. No je další věž. Už běž pryč. No nic moc damage je protože mám na sobě power armor, ale... Dokonce ani ne ten nejlepší, ale...
Takže teď třeba mě tady víc bolí ta radiace. A tak já mám taky low damage, ale tak jako můžem udělat tohle, jo, můžem vytáhnout ten Gauss Gun, ale do něho mám jenom nějakých 537 nábojů. No a taky jako to nedělá v podstatě nic. Jo, to je jako prostě zrovna ten Assaultron je fakt jako odolná mrtka. Na to, že má level jenom 29. A říkám, tenhle paprsek dává neskutečný damage. S Assaultronem asi moc hrát nechceš. Očividně na něho teda platí střílet takhle do hrudníku. Jo, taky rozdíl, jo. Mr. Handy, kterého sem dávám na jednu ránu, tak je za 8 expů, tohle za 80. Náboje, pištole, fusion cely, nic, berem všechno. Jo, fakt jako nevím, co bys musel mít za zbraně, abys tady dával nějaký brutální damage. Za cenu toho, že tě nebudeš potřebovat sebou nosit miliardu nábojů, to je spíš to. Jakože minigun je super, ale jedna rána z miniganu dává za 10, tohle dává skoro za 90. Jo. Bys potřeboval fakt mnohem větší hromady nábojů. Abys to jako nějak ustál jakože jako aby ti nedošly náboje po prvních dvou nepřátelích. Jo, to je to, co mi tady trošku jako tohle se nedá opravit, se dá opravovat jenom když si hrajete v elektrárně. Nic šlo na vás, budu si s váma hrát, radši zalezu. OK, tak na tohle nemám lockpicking. Na druhou stranu to se dalo otevřít vlastně z druhé strany pomocí nějakého toho terminálu. Nevím, jestli tady nějaká jako broken legendárka je, protože ono jako za questy, třeba ten jako Power Armor za ten quest je jako nejlepší armor ve hře. Mimochodem ten quest je příběhový, jo. Kdyby byl aspoň vedlejší, tak to ještě chápu. Jestli buď ho uděláte, nebo ne. No, ale za příběhový quest dá nejlepší armor ve hře, je takový jako, nepřijde mi to úplně herně dobrý, ale budiš. Jo. No. Druhá věc je potom jako kde tu legendárku sebrat, jo, protože přeci jenom jedna věc je hajboti jsou strašně otravní, na to je dobrý vac. Protože jako právě jedna věc je, že jako máš odměny třeba za eventy. Ale ty odměny jsou náhodný, no, do asi jako do určité úrovně, no, a závisí na tom, jaký máš level a tak dál. Stejně tak různí ti minibosové, jo, taky z nich padají víceméně random věci. A když teda dobře budeš mít štěstí, tak ti asi padne něco strašně dobrýho, jako třeba teď mi prostě padl nějaký plánek. No, říkám, strašně záleží, jako já jako většinu zbraní, co někde najdu, tak jako aspoň se dívám třeba na jejich statistiky. Jo. Samozřejmě potom neřeším ještě zbraně na blízko, ty většinou ten damage mají jako přijde mi, že hodně OP. Ale je to tím, že prostě samozřejmě na dálku se střílí líp, než když musíte
doběhnout na blízko. Jsme na security station, můžeme zkusit hacknout. Na poprvé. Dobře, můžeme to sice hacknout, ale je nám to platný. Čekal aspoň teda, že můžeme, já nevím, přikázat těm opravářům, ať opraví ten reaktor. Abychom tady nemuseli, aby nás tady nepálila ta radiace, no ale... Ale gramofon. Nějaký jenom šrot. Jo, tady je ten Moon Monkey. Targeting karty. Někdyže ono takhle jako... Aspoň tak, jak to vidím já, tak jako... ty legendárky jsou do jisté míry... Sautron, díky. Potřebujeme stejně sem. Jsou do jisté míry jako generovány, asi tak jakože náhodně. Takže... Nebo náhodně, no, asi teda nějaký designer na nich zapracoval, ale... No, to, že jsou daný spawn lokace, to je jedna věc, ale... Druhá věc je ta šance, že tam ta věc bude, jo, nebo šance, že ti ho nesebral někdo předtím. Dobře, tak combat rifle se osvědčil víc než cokoliv dalšího. Nazdar, Eli. Tak, sestřelíme reaktor. Teď máme 3 minuty na to opravit tady trubky. Což ty tyhle eventy jsou fakt strašně cool. Takže ty trubky jsou značený a fičí. Zajímá. Já nevím, do čeho tam buší, doufám, že ne do těch trubek, co jsem opravil, protože mě to takhle sabotoval. Naštěstí, aspoň těch posledních to ukazuje. Tak, můžeme ten reaktor restartovat. Potom zabijem ty protektrony. Tak.
Jako dobrých, zajímavých her letos vyšlo hromada. Když teda pominu třeba tady jako Fallouty. Tak třeba takový Red Dead. Jo, skvělá hra. Fajn, teď máme jít zase do toho control roomu. Ten posledních 100 nábojů. Tady mám jich více, budem použít chvíli zase tohle. Otázka zase. Tohle moc nemám rád, že... Vždycky někam vede, ale... A tak tohle se otevřelo dobře. Další větrák. Tak jsme na druhé straně těch dveří. Jo, tady jsme vlastně z druhé strany těchto dveří jsme byli. Šli jsme tam, museli jsme opravit ten reaktor a teď jdem sem. No jako mě ten Fallout... Ano, jak už jsem tady říkal na minulých streamech. Dokázal bych asi hodinu mluvit o tom, co je na něm špatně, co bych udělal jinak a tak dál. Ale na druhou stranu mě to baví, tak jako... Nebo jinak, bavilo mě to, když jsem hrál tu hlavní storylineu. Jo, teď už je to takový... A teď už je to takový, jakože moc v té hře není co dělat. Jo, v momentě, kdy dojedete jako hlavní questy, mě třeba vedlejší questy až za stolik neberou. Samozřejmě pokud vás baví třeba dělat ty vedlejší questy, tak... Je tam hromada obsahu dalšího v právě těch vedlejších questech. Můžete teoreticky do nekonečna točit eventy. No, ale... Samozřejmě v momentě, kdy máte někoho s tímto hrát, tak je to zábava, jako každá hra, která rozdíl mezi hrát sám a hrát s někým, tak je vždycky velký. Ale v momentě, kdy prostě chcete hrát sám, tak jako teda dobře, hrát primárně multiplayerovou hru sám je takový trošku hloupý asi. Proč se mi u nich neukazují? Ono zase je rozdíl, hrát proti někomu, hrát s někým, jo, takže... Nevím, jestli budu hrát i ve čtvrtek. Záleží, jak budu. Záleží, jak budu mít čas, ale... Tohle mě nepustí. Tady mám ničí nějaké mainframe kóry. Nemám Stellaris, nemám. Chtěl jsem si ho koupit, ale nakonec jsem se na to vykašlal. Kudy teď? Protože... Já bych na to časem došel.
Takže ano, stvar by šel v mulťáku, ale... Duchem není lepší to jako hacknout? Dobře, tak byl bych rád, kdyby třeba to člověk jako hacknul a mohl to vypnout jako jedním tlačítkem, ale ne, musíte prostě ničit tady kravinky. Jo, mimochodem říkám, jsem tady poprvý, jo, takže... Takže je to takový... Takový trošku hloupý, ale... Na druhou stranu nás to aspoň pustilo dál. Tady další barikáda, tady tenhle zase kouřič. Máme lepidlo. Mimochodem říkám, tohle bylo právě fajn to hrát, aspoň mít aspoň na tohle dva lidi, jo, s někým to, no, to řeknu to blbě, ale sdílet tenhle zážitek. OK. Že vat, pomocí vat se dá takhle cheatovat, když vidíte prdlajs. Aha, tam je ještě Assault Throne. Sezon tohle. Aspoň mi tady pomáhá ničit ten mainframe. No, není to zrovna jako... Ano, a Assaultroni bolí, to už jsem tady říkal, no. Taky se střelíme. To tady to má víc jader než... ...než Threadripper. Bez tak tyhle počítače dělá taková ta nějaká... AMD v tomhle světě, jako... Miliarda jader. Docházím do té combat rifle náboje, což je velmi špatný. Do dalšího Assaultrona nevím, jak ustřílim. Tak. Tu jsme zničili. Jo, to mi takhle nespoiluj, to je... Teď bych se nejradši otočil a šel pryč kvůli tomu. OK, potřebuji picklock, jasný. Musím projít druhou stranou. Ale teda je pravda, že tady ten jako, že nějaký takový reálný level cap je teda 50.
Já mám teď 44, celkem čerstvě, to jsem jeden level dodělal tady. Jako, že mám už skoro 50, ale nemám 100% 50. To trošku pro jistotu laguje. Takže bylo by strašně fajn, kdybyste tady měli možnost, jo, byť za cenu fakt nějakého jako debilního eventu, něco úplně rozkopat hlavní počítač, tak tohle zastavit ty posily. Zas zajde za sloup. Vole, to je práce tady s jedním Asautronem. On fakt bolí, jako to, a už ne. Ještě bych ho mohl trefit. Jako ono fakt těch Asautronů se tak jako no, jako dá se říct, že asi bojím, protože jsou fakt silní. Mě to vydrží miliardu na to, že to je level 24. Což je taky vtipný, jo, že vlastně to, že něco má nějaký level, ještě neznamená, že to jako je, jo, že třeba něco, co bude mít level 10 a něco, co bude mít level 15. Takže to, co má level 15, musí být nutně jako silnější. No jako raketomet, nebo jako, hele, dívej, mám tohle. Jo, papírovej damage Gaussovky je 144. Ta puška, co má 86, dává víc. Jo, sakra. Proč? Jak? Jo, tady co, tak jediný co, tak když vlastně střílí z té hlavy, tak se nehejbe. Teď dobře, jsi trošku jako seknul za tímhletím. Říkám prostě inteligence je level Skyrim. Jo. Jako takový ten známý Skyrim. Nevím, jestli chci říct bug, jo, ale když jste někomu narazili kyblík na hlavu, tak pak se kolem něho mohli krást, jak jste chtěli v podstatě. Jo, nevím, jestli jako Skyrim jsem prostě až za stolik nehrál. Jo, jestli to pak třeba nějak opravili, nebo nějak to upravili, nebo co s tím udělali. Ale vím, že taková věc tam šla. Bylo to poměrně jako komické. Kulomet, hele, kulomet je tady na prd. Jako můžu si vycraftit minigun, můžu si ho někde sehnat, jo. To je to nejmenší. Problém je, že s ním budu střílet minutu a dojdou mi náboje. Jo, prostě není problém to mít zbraně, problém ji uživit. Jo, vlastně tenhle stream jsem začínal tím, že jsme šli tady farmit. Jo, že i ten stream jsem začínal tím, že farmil prostě náboje do pušky, protože prostě jako náboje jsou problém, ne ani tak jako mít zbraně, jako jo, říkám, mám tu Gauss pušku, má papírově 140 damage a dává úplně stejný damage do robota jako tadyhle 308, do které ale náboje nestojí prostě miliardu. Děkuji. Jako já chápu, proč tady ti Asautroni jsou, ale je to přece jenom
důležitá military installation, ale... Já bych byl radši, kdyby tady nebyli. Co, zkusíme ho seknout na stejném místě, jak toho předtím. No tam, za vozík, za les. OK. Očividně tíhle jako nechcou chodit dál než za vozejk. Jejich problém. Možná je to nějaká ta úprava, o které autoři tady mluvili. Že nepřátelé vás pronásledovali mnohem dál než plánovali. Tak to upravovali, aby vás nepronásledovali tak daleko. Otázkou je, nakolik třeba tohle se jim zase jako na druhou stranu touhle úpravu třeba rozbilo. Vedle. Trefa. Samozřejmě, když je AI hloupá, tak jako hráči to vždycky jenom pomáhá, no, ale... A tak na druhou stranu nafarmíme. Tady ty Assault Tron Heady. Což jestli se nepletu... Tak je... Tak dává damage, no. Akorát... Akorát prostě, no, jako... Nemám na to náboje, jo, protože vám to sežere všechny sely, no. Takže tak, no, to jsem třeba nevěděl. Ale tak v pohodě, jako stejně ty sely, co jsem měl u sebe, tak byly jenom ty, co jsem tady někde nalutoval, jo, takže žádná velká škoda. Jo, to já říkám, já naštěstí ne. Naštěstí ne, no. Tak jsem zvědavý, co bude tady dál, protože jako... Control room. Jakože jo, chápu, když prostě tohle neznáš. Tak ti zrovna nedojde, že prostě výstřelem stojí všechny náboje. Zrovna moc nedává. A nic, budem požádat pušku. Ono je pravda, že na té pušce mám upravený zásobník, jako mod na zásobník, který dává armor piercing, takže... Možná proto to na ty roboty platí líp než ta gausovka. Ne, zase tady ten debilní kouřomet. Tenhle robot vám technicky nic nedělá. V momentě, kdy máte power armor, tak prostě ten kouř, který by měl být asi otravný, jakože otrávený, tak prostě ignorujete. Jo, no, možná trošku málo damage dělá, ale... Ale že by to bylo něco významného, se říct nedá. Ale je to tak strašně otravný, že vy na něho nevidíte a furt sám naháníte jak idiot. Ale na druhou stranu vidíte, že jako funguje stará dobrá taktika, jako on střílí do mě, já střílím do něho, on umře a já si dám steampack.
možná přebíjet předtím, než si po něčem střílet. Že jsou maximálně otravný. Ale jsou za ně expy. Máme nějaký... Nějaký věci, nějaký jako roboty teda, ne věci. Jo. Tohle vidím jako velký problém, velký špatný. Ale postavíme se mu. Postavíme se problému jako chlap. No, jakože jednoduché, jako... Nevím jak tady, tohle první, s kterým bych měl jako bojovat, ale... Ale ve Falloutech 4 tohle fakt bolelo. Jo, ano, ano, jako to vím, že se střílí dozadu, že má tam ty výdechy, ale fakt bolelo to, jako ten, tady mám jestli minigun nebo něco takovýho. Mimochodem, než se do toho pustím, tak abych se z toho nepo... Víte co? Tak si zajdu na záchod a za chvíli jsem zpátky. S tím tady budem takhle jako koukat a když mi něco bude zabíjet, tak já to stejně uslyším. To je přesně to, když mě něco bude zabíjet. A nemám právě perk na vac, takže budu muset trefovat manuálně, ale... 49 expů za 6 nábojů. Best deal ever. Tady jsou dveře. Jasný, Picklock 3. Teď úplně mám tendenci zmášnout F5 jako quick save, kde jsem dneska hrál Kerbaly, tak F5 je tam quick, že? Ano, je dobrý jako ho. Když se chladí, což bylo teď, tak... Právě ho střelit do těch fusion core, co tam má. Ale... Ono to chce, no. Si mnohem... líp načasovat.
Nic, tady je prostě na férovku, minigun proti revolveru. Takže ta umělá inteligence je fakt úplně dementní. Kde je zase Mr. Gatsy? A mimochodem Armor Piercing Revolver, jo? No nic, no, tak jo, ustřílíme, no. Je to jenom o množství steampacků, kolik nás to bude stát. Případně jídla, tak jo, vlastně bychom se měli asi. Fusion core, fusion cell, děkujeme. Dobře, možná chce to ještě předtím odběhnout, než vybuchne, ale... OK, my first time. Takže Assault Throne Invader, to je takhle větší level Assault Throne ještě, ne? Po mně nestřílí, ne? Že by mi to vadilo. Tady jenom tma, takový kumbál. Dobře tedy, tamhle věž. Hlavně je strašně cool, jak mi ty věže nedávají v podstatě jako žádnej damage. A vydat, tamhle konzole. Kde je další věž? Tady. Křup. Reload. Neschovávej se. Věžím asi došlo, že to nemá smysl. Dobře, tak...
Potřebujeme mainframe cory, fajn. Ach jo. Ne, když jsem ho tady má došel, ne? Nebo ne? Tak tady má dobře. Joši, joši, já tady nejsem, já tady jakože nejsem. Jo, máte zavřený dveře, nevidíte mě. Já tady nejsem. No, děkuji. Protože musím udělat tohle a... Tak. Že máme tady quest itemy, mainframe core. Chybí mě jeden. Jeden ten poškozený. No nevadí, no tak se proběhneme tam a zpátky. Jo, vidíte, trošku jako zase zabagovaná tady grafika Power Armoru, to dělá od začátku. No od začátku, jako... Od té doby, co tady Fallouty hraju. Tak, já tady hoši nejsem. Vůbec si mě nevšímejte. Ale no tak. Říkám nevšímat. Tohle by taky mohlo fungovat. Hurá. Jo, tady je jako zajímavý, že ty jako NPCčka fungují. Ale... Tohle krapet laguje, potřebuji ještě dva ty. Dva ty kóry. No, budíš. No, je to takový trošku ulagovaný, no, ale... Zavřem. Ale tady to dělá kvůli tomu, že stojím vedle toho stolku, ale... On to chce dva na jeden? Nebo jako... Da fuk? Ještě jeden. Nedá se tady najít náhodou. Už jako hotové, jenom ho vyměnit. Hm.
Kde jsem slepej? Jo, kde? Jako ve výsledku dostat se až sem. Zdravý, co mě ještě čeká, jako. Říkám, já nemám ty kódy, já nemám tu kartu, jo, takže já tu atomovku stejně neodpálím, ale uděláme si celý event k tomu, kde pak už jenom zadáte a odpálíte, doufám teda. Sautron. Tohle je miniboss. Ne, ty kódy jsou písmenka, nejsou čísla. Ale to normálně někdo v šuplíku se nechává 50. 4 50 náboje. Já chápu, že se může hodit, ale... Bohem, doufám, že z něho padne aspoň něco rozumného. Třeba atomovka. Mini nuke launcher by byl celkem fajn. Tenhle. Hele, nevím, jako když si vytiskneš... Když si vytiskneš ten kód, jakože, tak jsou to právě písmenka, jako, ale říkám, já jsem nikde potom neřešil no, nějakou to dekódování. Tak z něho padl velký prd. Tak. OK, Assault Invader, proč ne? Au. Ne, ani tak, jestli se sem dostanu, nedostanu, spíš jestli chcípnu tady, ale... Aspoň iBota si zničím, když už nic. No nic, no, tak uděláme. No jasný, že tohle je poslední část, tady jako... Tohle už je ten terminál, ale... Nic, no, tak prostě pojďme se pojít do terminálu, buď to chcípnu nebo ne, ale... No, teď...
Teď se mi bugl ten terminál pro jistotu. OK. Ale dá se říct, že jsme teda došli na konec. Teď bychom měli ty kódy a nějakým způsobem bychom tady nějakým způsobem bychom tady pobili tyhle roboty. Tak bychom to asi nějak ještě jako, ano, čekám právě, že to je ještě nějaký ještě kousek eventu. Jo. Ale tohle už je v podstatě konec, skoro, jo. Tak jako říkám, kdyby se mi nebugla ta stanice, tak bych se do toho nějak pustil. Samozřejmě tohle jako dělat sám je takový... Není to takový prostě, jo. Samozřejmě tohle, kdyby člověk dělal ve dvou, ve třech lidech, bylo by to mnohem zajímavější asi. Mimochodem, obrázek, když jsem zrovna postavil ten exkavátor armor. Jo. Takže tak. No a potom vlastně jako zadáš kódy, vystřelíš raketu, vybereš si, kam má letět. To je všechno. Tak já se tady vrátím do svého kempíku. Dokonce jsem mi ani nerozbil power armor, tak doufám, že ne moc. Můžu zkontrolovat. Jak you can't exit your... Jsem se lekl, jsem se v tom power armoru bugnul a dokonce života bych musel chodit v power armoru. To bylo zajímavý. Hele, tuhle nohu, vidíte tady ten jako condition. Neubrali ani milimetr, jo, to je prostě naplno opravený, to jsem opravoval dneska někdy, jo. No, včera možná, ale... V podstatě to je jako power armor, dostával jsem sadu jako kráva. A ani ťuk. Mi řekněte, že tohle jako je v pohodě, no. Ale budiš, budem tvrdit, že tohle je v pohodě. Tohle je taky moc pěkný, no. Jsem tam nazbíral strašně moc toho junku. Tak... No ano, samozřejmě miny jsou něco jiného, ale tím, že jsem zemřel, tak všechen junk jsem vydropoval, jo, takže... A tím, že tam vlezu znova, tak ten event budu dělat znova. Jo, takže to samý si můžu dát znova, jako ještě jednou. Ale, no... Radši ne. No, když přijde to nejhorší, zase si vymyslet. Do čeho si dát nějaký tady bodík. Co bych teda mohl? Tak někde tady jsou ty... Že vidím... No tohle jsem vlastně, že by to dávalo větší damage potom. Jo, je tady toho fakt... já měl jet agilitu, když jsem chtěl být takhle stealthy, ale... No, budiš. Já jsem se asi tady někde... Tohle je taky dobrý, nespouštíte pasti. Jako, s čím mám trošku problém? Jo, nebo jako, on to je takový jako pseudo problém. Že vy vlastně do levelu 50 získáváte tyhle ty special body, jo, které se jí rozdělujete. Mimochodem nejdou zresetovat, ale v jednom z patchů by to měli přidat, že půjdou. Že půjdou zresetovat. Vatsperch jsem si chtěl dát, jenže jsem ho nenašel v Perceptionu. Takže jsem se na to vykašlal. Jo, takže jako za prvý, vy nevíte, který ty perky budete mít na vyšších levelech. Takže si něco dáváte, co se vám zrovna hodí. Jo, ale v momentě, kdy zjistíte, že jako no dobře, tak mám tady tohle a potřebuji tam ještě jeden bod a už mám level 51, už ten bod nemám, tak se celkem háj.
Jo, což samozřejmě spraví to, že si to budete moc resetovat. Otázku je, co na to budete potřebovat. Kolik to bude třeba stát peněz nebo něčeho, nějakých surovin. Jo. Druhá věc, co tak potom vylevelujete dál, ale už nezískáváte tyhle ty body nahoře, ale získáváte jenom kartičky. Jo, myslím, že můžete si, jak když nepřidáte si bod, ale vykraftíte si další kartičku. Zároveň co tak, co jsem chtěl právě ukázat, jsou tady challenge. Jo, mimochodem tady je možnost change appearance, no, dobře. Udělám to ještě jinak. A udělám to... takhle. Tady je možnost change appearance, což tam myslím nebylo, jo. Když tam bylo, já se to jenom nevšim, tak mě klidně někdo opravte. Ale můžete si v podstatě stejně jak na začátku, tak změnit, jako na začátku se ten vzhled vytvářil, teď si ho můžete změnit. Tak jestli bylo, tak jsem si toho jenom nevšim, jo, jako... Všiml jsem si toho až včera, jo, tak aspoň jde vidět. Aspoň jde vidět, jak moc jsem všímavej, ale... Jo, potom co je tady, tak to tam bylo, myslím. Tak jsou tady challenges. A to je právě ono, že máte nějaké denní, týdenní, jo, třeba zabít 5 legendárních příšer za 30 tady atom bodů. Jo, nějaký jako charakter, věci třeba. Podle tohodle, jestli to teda počítá správně. Jo. Tak pokud to tady počítá správně, jestli ho buď na postavu, nebo jako na účet, fakt nevím. Tak mám nahráto 59 hodin, podle mě je to na postavu, jo, ale myslím, že ty betě jako jsem strávil taky dost času. A právě říkám, tady třeba dosáhnout levelu 45, dostat tato balíček karet. Jo, pak jsou tady další, jako survival, combat, social world. Prostě hromada různých challengeů, za které právě získáváte ty atom body. A díky tomu, že je to i v tom daily, tak vy furt můžete, byť teda budete tady jako farmit eventy. Takže udělejte si foto, když máte klobouk. OK. Jo. Tak díky tomu potom ty věci, co právě v tom Atomic Shopu, mimochodem třeba to Let's Camp, jo, což je tady nějaká značka, nějaké křeslo, postel, generátor a nějaká mapa, co svítí ve tmě, tak to třeba přidali v dnešním peči. A já osobně si teda šetřím. Jo. Šetřím na tohleto, tady na ty kamuflážové barvy. Mimochodem v tom, tohleto měl na sobě ten týpek v té X1 v tom White Spring bunkru. Můžete si namalovat i jinak třeba Pip-Boy. Jo, všechno jsou to kosmetické věci. Nepřidali tady jako zatím, možná třeba časem přidají nějaký věci, co by vás zvýhodňovaly, takže zatím se nedá mluvit o nějakým jako pay to win nebo něčem takovýmhle. Mikrotransakce jsou, ty atom body můžete kupovat za peníze, pokud se vám nechcou dělat eventy, dělat daily questy a tak. Ale nekoupíte si za to 10 levelů, jo, nebo něco takového. Je jediná škoda, že když máte v ruce zbraň, tak se točíte za tou zbraní. A můžete si postavu prohlídnout jenom když prostě v ruce zbraň nemáte. Třeba bych rád viděl, jak má v ruce tu snajperku. No, a tak to už je drobnost. No, dobře, ukázali jsme si, jak vypadá skoro celý event. No, potom... nikdo není, ale... když by někdo se ptal, kde sebrat nějaký power armor, nějaký solidní, tak tady máte Firebase Major, Forward Station Alpha, The Thorn, jo, případně tady Fort Defiance, Camp Venture, jo, tady potom je Watoga, Survive Camp Alpha, Forward Station Delta, Dropside V9, jo, Firebase Hancock. A tyhle ty lokace, mimochodem, tohle všechno, nebo v této části se právě vyskytuje Brotherhood of Steel. Tadyhle Fort Defiance, jejich bývalá základna hlavní. Jo, tak právě choďte na tyhle sajty. Většinou tam je tak 50-50 šance, že tam nějaký power armor bude. Tak zase zapnu zpátky tu kamerku. Jo, a co bychom si dneska mohli asi na závěr ukázat. Takom to, že tady mám poškozený machine gun turret. A co mě trošku štve, že když dojdete sem, a jde, tak jde, dobře. Stejně nemám steel. Jsem ho všechen vypotřeboval na ty debilní procesory. Tak můžem zkusit
No, vlastně nemůžem, protože nemám steel. Takže si potřebuju steel. No. Chtěl jsem říct, pojďme zkusit sestřelit. No, to je taky pravda, že power armory, jako mimochodem třeba jeden power armor. Tadyhle, v Morgantownu, tady na severu, je taková opravna, jsou tam teda na zemi miny, tak na ty bacha. Tam taky je armor, jako power armor stojan, občas tam power armor vyskytuje. Jo. Takže ono, technicky ty power armor se dají najít na různých místech. Ale tady, když prostě budete chtít třeba T60 nějakou na level 40, tak říkám, tyhle ty lokace, prostě jak je Brotherhood of Steel, jsou celkem jako šance, celkem velká, že tam na nějaký narazíte. Ano, včera ve vězení tam byl nějaký, jo, jako dá se těch power armů najít hodně, jo, mimochodem třeba Raider armor je někde tadyhle, u toho Top of the World, jo, je tam taková arena a tam jsem ho našel, třeba můj první power armor, jo. No, já mám tady 51 a mám ten ultrasightový, který je za quest, který právě plníte tady v té Glassed Cavern, což je celkem pěkná lokace. No a fakt můžem se teoreticky podívat, jak třeba tady ty základny vypadají. Mimochodem je tady taková jako, no, řekněme, vtipná věc. No, vtipná, no v podstatě je. Ale tak doufám, že tady bude, takže vám můžu ukázat. Tak, pochom máte napsáno, jak byli vytvořeni supermutanti v Apalači a tak dál. Tak jo, půjdem. Tak nepůjdem na ticho, protože nemám náboje. Jo, mimochodem tamhle, tohle je vlastně automatická surface to air missile. Jo, takže je to v podstatě, co tady mělo vystavené bratrstvo. Tady mimochodem, teď jsem ujel, ale tohle je vlajka bratrstva. I ten znak bratrstva na tom jde vidět, jo. Teď to mám v tom zaměřovači. Tohle je základna bratrstva. Jo, mimochodem, tady jsou tady mall mineři. Mají tady právě tyhle ty protiletadlové věže. A když se je opravíte, tak budou samozřejmě na vaší straně. Takže v momentě, kdy na vás poletí Scorch Beast, což mimochodem slyšel jsem takovou trošku kritiku, že Scorch Beast je vlastně jenom přeskinovaný drak ze Skyrimu. Ano, chápu, že když máte udělané animace na velkou lítající potvoru, co něco chrlí, takže to použijete. Mimochodem tady z těch Miner Suit Scrapů padá právě to titánium, které potřebujete na ten excavator armor, když ho vyrábíte. To je jedna z cest, jak ho nafarmit. Jo, mimochodem teď tady zrovna nikdo není, někdo tady pravděpodobně před chvílí vystřílel. Ale to nevadí. Jo, šlo mě u to ukázat právě, jako to tady, dobře, můžete lootnout. Jo, dobře víte, jako nějakou mrtvolu bratrstva. A šlo mi právě ukázat tohle, že v momentě, kdy na vás útočí Scorch Beast, tak tohle můžete opravit. A ta věž mu dává jako neskutečnou čočku, jo. Kdybych ho měl ustřílet tady puškou, tak tady budu ještě do pozítří. Když to tohle fakt dává hodně, no. Takže to není jenom takový trik, jak teda sundat nějakou Scorch Beast. Používat právě tyhle ty věže. Na druhou stranu ona jako ta Scorch Beast tu věž jako ustřílí rychlejc. Takže reálně vy jste pak někde tady schovaní někde jako a kryjete se před právě tím velkým netopírem. Většinou se tady někde krčíte v rožku. A necháte věž pracovat, v momentě, kdy věž padne, tak vyběhnete, opravíte a zase se skrčíte. Což je takový jakože, no, hloupý gameplay. Ale funkční. Máme na bubblehead. Ale není tady to, co jsem chtěl ukázat, protože to, co jsem chtěl ukázat, je tady teda jako tadle mrtvola. Ale občas se dají najít právě mrtvoly, jak kdyby jako rytířů nebo paladinů, prostě z bratrstva. A to je pak vtipný, protože oni na sobě mají samozřejmě power armor,
Jo, leží tam prostě zlomení, jak klasicky ty ragdoll mrtvoly umí bejt. A... jako... hlavně to tak jako... vy když jako máte power armor, jo, tak v podstatě... no, tady vidíte nějaké mrtvoly vojáků. Tak v podstatě on sám stojí, jo, ale pak jako je ta mrtvola, ta tam různě se tak jako rozvaluje. A hlavně nejde s ní sundat ten power armor, jo, že by jako byste došli a vzadu zatočili tím kolečkem a tu mrtvolu, že by vám z toho vypadla. Ne, prostě je to jenom jako skin. A Scorch jsou tady. A tohle je třeba ta věc, co mě vadí. Jo, že vy tady máte prostě Scorched, což by měly být jako relativně jako... no jako potkáváte už třeba na levelu 1. No dobře, tak jako tyhle to třeba vypíná, ale vidíte, je to level 40, level 30. Jo, a pak potkáte Assaultrona level 20 a vystřílíte do něho 3 zásobníky, než umře. Tady s těma se aspoň jde hrát na schovku, protože oni jsou trošku chytřejší, no. OK, tak na tyhle to funguje pěkně. Myslím, že ne. Dobře, ale jako... chápu, že snajperkou do hlavy... s bonusem damage jako zemře. I 40. Ale tady trefí něčím, co má mít papírový damage 140. Oproti tomu, že ta snajperka má mít asi 85, jo. A nic. Komu to je takový detail, že ona do mě sekala nožem a má v inventáři sekeru, jo, ale tak... random loot, na to už jsme si zvykli z jiných her. Jo, tohle jsou prostě věci, co mě vadí. Že vy si v dobré víře koupíte zbraň, která má mít větší damage a jako nemá. Mimochodem, když jsme chtěli na raketomet, tak jeden se válí tady. Akorát už jsem přetížený zase. No, což by bylo mnohem lepší, kdyby tady byl chytlej minigun. Můžu chvíli blbnout s miniganem. Na druhou stranu. Jako mám toho hromadu, jako mimochodem třeba ty, aspoň ty asautroní hlavy mi zůstaly. No, jako raketomet není na něm asi nic jako super, ale nemám stejně rakety. Mimochodem tady vidíte místní faunu, což je aspoň je pěkný, to se mi na té hře líbí. Že fakt každá ta oblast, kterých je tady kolik? 1, 2, 3, 4, 5, 6 snad. Takže jedna, druhá, tohle, třetí, čtvrtá, pátá, no 6 oblastí. Takže každá má víceméně svůj styl a jako grafický styl teď myslím. Protože tady to na mě tak nějak jako se semení, se mi úplně nelíbí. No. Vlastně nemám lockpicking. Mimochodem tady ten cranberry bok. Když se tady ta oblast jmenuje, tak to je právě úplně jako ten úplně ten end. Jo, prostě endgame. No, jak jsem říkal, tady je právě ta Fissureside Prime, kde pokud tam odpalíte atomovku, tak tam se spawne ten jako závěrečný boss té hry. Samozřejmě jako závěrečný boss v multiplayerovce, nebo jako v onlineovce, takový trošku nadnesený. Mimochodem tady tyhle ty díry, nebo tyhle ty kanyony, krátery, nebo jak to říct, trhliny, jsou neskutečně otravný v momentě, kdy před něčím zdrháte a prostě do toho zapadnete a teď se z toho nemůžete rychle vyhrabat. Jo, to je velmi otravný. No. Nicméně raketomet je sice fajn, dává jako papírově 150 damage. Ale... no. O kolik jsem přetížený? O 10. Myslím si, mám něco, co bych jako asi s klidem zahodil a on to ve finále bude
Bude ten raketomet. Taky dobré je, že když zahazujete věci, tak oni zůstanou takhle v papírovém pytlíčku. A je to taky vtipný, že prostě do malého papírového pytlíčku narvete celý raketomet. Takže tak, no. Ochem, tady to město před náma, to je právě Watoga. Nevím, nakolik jako říct jako příběhově, ale co příběhově, tam jako skončilo tady místní bratrstvo. Protože no, jako dobře, dostali se i dál, ale skončili ve finále takovým v posledním útoku. Protože právě tady vidíte, že je něco jako Ultrasight Wayne. Což je takový, no... Já bychom tohle ta Fissure Sighta, víte, že mi to dává radiation damage. A celkem jako brutální, na to, že mám power armor. Nebo, no, není Fissure Sighta, Fissure Sighta je až tam dál, ale... Ale prostě vidíte, jo, mimochodem tohle je hovínko ze Scourge Beasta. Protože když jako, víte určitě, jak to vypadá v netopířích jeskyních, tak proč by tyhle, byť jsou velcí zmutovaní, ale jsou to furt netopíři, tak nedělali to samý, že? Jo, nicméně říkám, tady ve Watoze prostě velká ofenzíva bratrstva, která nedopadla úplně dobře, no. Tam právě nacházíte ty různé mrtvé rytíře. Zkusím obejít. Chci jít právě tady do toho Survive Camp Alpha. Tady je stanice, což... Vždycky na... Jo, tady vidíte Assaultrona, jak je krásně animovaný. Jo, jak jako, když jste daleko, tak to nevidíte, ale to je ten největší problém, nebo ne největší problém, jako. Ale to, co mě na té hře nejvíc štve, že když se podíváte, teďko mi tam doskočili nějaký modely, takže se podíváte a vypadá to jako relativně pěkně, protože se díváte do dálky, ale v momentě, kdy přizumujete, tak se vám nepřepne level of detail a vypadá to prostě hnusně. No, takže to je taková jenom fakt drobnost, která ale tu hru strašně kazí. No, když se díváte na nějaký baráček, já nevím, třeba tamhle na ty stromy, jako takhle, když se na to díváte, vypadá to relativně dobře. Když to zoomnete, tak vidíte, jak je to prostě jako hnusný, ten model. Mochem, proč já tady běhám bez power armoru? No, dobře, tak budem chvíli chodit bez power armoru. To je neskutečný nezvyk, protože jsem zvyklý, že chodím s power armorem a pak si ho sundám a zapomenu na to, no, nevadí. Maximálně chcípnu, už chápu, protože jsem dostával 25 radiace. A pak jsem tvrdil, že na sobě mám power armor. Ty nějací bobři postavili sklad hráz. By tady jsou zmutovaní bobři, takže jako... Je to asi možný. Bez power armor se do Assaultrona asi pouštět nebudem. Doufám, že on se nepustí do nás. Tak, jsme objevili Watoga Station. Jo, tady je zase my stash, takže tady bych si případně mohl něco vyměnit z inventáře. Protože ono, tyhle jako stanice, které tady jsou, tak právě fungují jako takové jako save huby, trade huby možná. Jo, kde vlastně je vždycky vendor bot, se kterým můžete obchodovat a vidíte, že toho má jako poměrně dost. Smith magazine. Jo, je třeba, dobře, tady třeba tenhle moc nábojů nemá. Ale co třeba se u nich dá kupovat celkem dobře, je tady ten scrap, no tady ten junk. Kdy třeba potřebujete, já nevím, kdyby se mně hodil steel, jo, tak si tady můžu koupit 30 steelů za 80 zátek. Otázka, jestli není jednodušší si to nafarmit. Jo. Zabrat si jeden z tady jako workshop a farmit to v tom, no.
Jo. Na druhou stranu vidíte, že tady... Tady jsou zase ty připínáčky, které můžete využít... Nazdar, Ladigo. Které můžete využít právě k tomu, že když nevíte, kde je něco, jo, nějaký jako objekt, tak když na to dáte prostě použít, byť se teda blbě targetuje, tak se vám to zapíše do mapy. A pak třeba, myslím, někde tady ta stanice. To je Louisburg. Jo, tady třeba stanici RNG. Jsem nevěděl, že tady je, jako byť jsem šel někde tady okolo, ale o té jsem nevěděl. A teď už aspoň vím, že tam je a že bych k ní chtěl jít, tak aspoň vím kama. Nemůžete se na ní teleportovat, nemůžete dát prostě... Nemůžete dát fast travel, ale můžete aspoň víte, že tam je. Jo, pak jsou tady ammunition vending, mašiny. Můžete zase nakupovat náboje. Někde tady bývá i vending machine pro lékařské věci. Bychom si mohli vzít kulicha na hlavu. Jo, takže v tomhle jako... Takže říkám, někteří lidi si prostě stěžují, že tady nejsou žádné přátelské NPCčka. Tak úplně neplatí, jako nejsou tady lidské NPCčka, to ano. Ale můžete právě obchodovat s robotama, no. Což asi, jako chápu, že lidem to chybí, jakože nějaký ty rozhovory a tyhle věci, ale... Popravdě třeba mě to až zas tak nechybí. Tento caution se mi jako nelíbí mnohem víc, než to, že tady nejsou NPCčka. Tohle třeba vypadá hnusně, jo, to lodování. Jo, ta věž, no, dobře, ty už to je trošku lepší, ale... A tohle je přesně to, co jsem říkal. Co mě štve, že vy zapadnete do nějaké takovéhle díry a než z toho naleznete cestu ven, tak to chvíli trvá. Důchodem, jako to, že tady fakt brutálně svítím zase jako radiací. Mě trošku štve, tak si vlezem zase do power armoru. Jo, není absolutně žádný problém s tím, že by vám chyběly fusion cory. Jo. Jak jsem s tím měl třeba problémy ve Falloutech čtverce. Tam prostě těch fusion core až za stolik nebylo. Krásně laguješ. Zajímavý. Podle mě dělali nějakou právě optimalizaci serverů a něco zase pokazili. Tudíž teď takhle jako laguje ty servery, no. Ale tak chápu, stane se. Jo, zvlášť u takhle velké. U takhle jako velké hry dělat patch a přitom jako něco nerozbít je trošku problém. Zvlášť, když ty patche chcete sypat rychle za sebou a nemáte čas je nějak rozumně otestovat. Tím samozřejmě neříkám, že to, že jako teď ty servery lagují, je jako úplně v pohodě a omluvitelný, ale chápu to. Teď jsem vzal nějakou... Nějakou puštičku. OK, level 45, super. Takže tohle je to, co mě v té hře strašně vysírá. Že vy vám něco padne takhle z legendárního tady psa. Vám padne legendární puška. A vy si nemůžete ani vyzkoušet, protože na to prostě nemáte level, musíte dodělat jeden level. Protože ještě jeden level je v pohodě, horší, kdyby to byl level, já nevím, 60 nebo něco takového. Dobře, tady to až za stolik nebylo. A říkám, kam bych se rád pomalu dostal, tak právě tady na ten Survive Camp. Třeba, no, kdybych teoreticky sbíral po cestě aspoň nějaký junk.
Tak bych mohl aspoň jednou opravit tu věž a ukázat vám, jak krásně střílí Scorch Beasty. A dostanu tím, jak to tady jako laguje, tak jako možná... Ty Scorch Beasty budou víceméně v pohodě, ale... No. Mimochodem, než jsme šli do toho sila, tak jsme měli 200 nábojů do snajperky. Máme jich 36. Tak, gulové jsou jako zombíci. Nejlepší je na ně brokovnice. No vydá, dokonce si stěžu, nemám 308 a nějaké dostanu. Jo, tamhle můžete vidět Scorch Beast. Jo, je to prostě velký zmutovaný netopír, tohle je dokonce level 65. Což no, budeme se chovat nenápadně, třeba si nás nevšimne, ale vzhledem tomu, že je to netopír, tak on se řídí echolokací a je to trošku problém vždycky. Charred Feral Ghoul. Jak to laguje, je to fakt strašně příjemný s tím mířit. Wow. Dobře, tohle. OK, tohle byl klasický jako problémek s mrtvolkama. Že vlastně ta mrtvola občas trošku se jí blbě počítá fyzika, pak takhle lítá. Mimochodem tady právě vidíte, jo, že tohle jako Brotherhood Corpse je tady v Power Armoru, ale jako krom toho, že tady leží a je takový zmuchlaný, tak ho ani z toho Power Armoru nemůžete vyslíct. Jo, ale na druhou stranu vidíte, že tady ten nějaký Power Armor je. I když tohle vypadá čistě jenom jako šasy. No, tohle je prázdné šasy, dokonce i bez Power Coreu, ale... No, Fusion Coreu. Takže teoreticky, kdybyste aspoň chtěli tohle, tak se můžete vzít a pak na to dokraftit ten zbytek. Jo, tohle samotný, to, ten, jako, to šasy nevykraftíte. A tak to je stejný systém, jako byl i ve Falloutu 4. Jako combat rifle, ale to lagování mě trošku jako trošku štve, že já to tady akorát takhle jako vyzbírám a více tady asi nějak moc zdržovat nebudem. Jo, možná jediný co, tak jo, říkám, tohle jde opravit, vidíte, že to je prostě teď OK. V momentě, kdyby doletěla ta Scorch Beasta, protože já ji nechci úplně provokovat, ale jako... No, no. Víte co, že jste to vy. Jej, 7 nábojů. Do Gauss Gunu. Že jste to vy. Tak teď se mi proč jsou ztratil, hele, tady Glowing One Ghoul. Jo, tohle. Tak se do ní zkusíme aspoň střelit. Mohlem tohle jak kdyby Night Vision Scope, jo. Nevím, nakolik to funguje v noci, ale... Dobrý. Minimálně si mě všimla. Což asi není to správný, ale... Poleď, potvoro. Jo, už letí. Jo, krom toho, že po vás takhle jako střílí, takovýhle nějaký sonický útoky. Což v Power Armoru celkem jako přežíváte. No, ne, jako máte minimálně čas na to si dát stimpack. Jo, ne, že přežíváte, ale dokážete se doléčit. Na druhou stranu vidíte, že ta věž prostě... Když se teda jako zatargetuje. Je trošku jako, říkám, zabagovaný, zalagovaný spíš. Jo, ty se jí naspawnovali pro jistotu i Scorched. Tohle jaký útok, co dělá. Točí vlastně na tu věž.
Tam té věži samozřejmě chvíli trvá mezi těma výstřelama. Naštěstí to není tak, že ta věž má jako má nekonečno munice. Je to tak, že má nekonečno. Víte, že prostě byla zničená, ale tak většinou to té skoržbístě ubere jako víc. Nevadí, dáme se na ústup. Jo, ústup, ne útěk. Ono by jí to mohlo přestat až od sprintu někde tak 20 km daleko. Tak by to mohlo přestat i bavit. No, jako zrovna ty skoržbísti po vás jdou celkem daleko. Zvlášť, že naštvete tím, že jim uberete nějaký zdraví. Pořád danger. Ale tak když běžíte dost daleko, tak potom ztratí o vás zájem naštěstí. Jo, nejde o to, že by jako jsem se bál, že mě zabije, no, tak mě zabije, ztratím pár junků. Ale spíš o to, že bych se rád teleportoval domů a je to taková ta klasika. You cannot if enemies are nearby. No chodem, tady v tom baráku se nebyl, tam bychom se mohli podívat. Tam je něco zajímavého. Teď už jsme asi v pohodě, jo, teď už jsme v pohodě. Dokonce není ani jako landmark na mapě. Tady si poletuje. Poletucha. Aha, tak je, no. Dobře. Akorát je to o kus dál. Mhm. Meyer Lurker. This is my aha. Tohle je mimochodem celkem nepěkná potvora. Která mě nakazila nějakou ošklivou nemocí. Dobře. No víte, že jako střílím do ní jak můžu a nic moc jí nedělám. Prostě Meyer Lurkři jsou obrnění jak kráva. Dobře, tak tady se taky asi nám pšenka nepokvete. Takže tady po nás střílí ještě taky nějaký jako, já nevím, možná sonický útoky, kdo ví. Tady tu potvoru jsem nepotkal v předchozích dílech, takže nevím, nakolik je originální v tomhle, ale... Ale je pěkně otravná teda. Tohle fakt bolí. Už by to mohlo přestat bavit. Mohla by zmizet někam do dály. Jo, no. Tady ty fakt jako high level nepřátelé. Mně nevadí, že třeba dávají velký damage. Jo, mně v podstatě jako ani nevadí, že mají hodně životů. Ale co mě fakt štve, jo, že jako nenašel jsem fakt zbraň, která by dávala slušný damage, jo, za relativně málo nábojů, jakože můžete si vzít minigun, jo, jako můžete, ale než něco takovéhohle ustřílíte, tak v tom necháte 500, 1000 nábojů třeba, jo, nevím, neskoušel jsem to. No tolik nábojů do minigunu jsem nikdy neměl, ale to je to, co mě tady asi nejvíc štve, jo, že prostě můžete použít minigun, ale bude to neskutečně moc. Tady o tom plotku jsem taky mluvil, že to je strašně jako hloupě udělaný, jo. Mohli tady dát nějaký jako větší plot, který byste prostě nemohli přelíst. A ne takhle, že dojdete a you can go that way, prostě nemůžete, konec mapy, nazdar. Jo, říkám, takový jako
fakt detaily, detaily, který ale jako jsou dost hloupí, no, podle mě teda. Tak léčíme si nemoc. Jsem nějaký psí žrádlo. Ještě nějaký další věci, jo. Takový věci, jako že vám třeba jídlo se postupně kazí v inventáři, to je třeba jako pěkný. Jo, na druhou stranu, kdyby to nebylo, tak taky se asi svět nezboří. To, že musíte jíst, pít, je na první pohled jako pěkná, pěkná věc, ale pak stejně zjistíte, že je to zase jenom otravná věc. Jo, takže jako ta hra není špatná. Mě baví furt asi ještě. No, jo, to je druhá věc, to je druhá věc, že samozřejmě na všechno tady máte perky. Jo, a když budete mít perky na to, že prostě puška bude dávat větší damage, tak asi dává smysl, že ta puška bude dávat jako lepší damage než všechny ostatní zbraně. Jo, na druhou stranu, když budete mít kartičky na minigun, tak samozřejmě asi bude lepší používat minigun. Jo. Nenašel jsem prostě asi nějakou ideální kombinaci kartiček, která by byla ofenzivní, nebo jako nejel jsem ani na ty kartičky. Jako mám inteligenci 15, což 15 je maximum. Jo, mám tam kraftící kartičky na zbraně, na zbroje. Jo, ale je to jenom proto, že prostě, když to nemáte, tak se vám ty věci strašně rychle rozbíjí. A je to ještě otravnější než to, že minigun dává malej damage. Protože prostě nebaví vás jako střílet 10 minut, jo, jakože ne non-stop, ale prostě střílíte, jo, a rozbije se vám zbraň, jako musíte ji někde opravit. Jo. Naštěstí na to jsou perky, jenže prostě v tom utopíte třeba 5 levelů. A na druhou stranu, to, že zvětšili inventáře, je nejlepší věc z posledních patchů. Tady mám třeba Tesla Rifle, tu jsem někde našel. Jo, level 50, takže mě tady leží v bedně. Tohle je ten to Kalašnikov, který má pažbu z rýče. OK, proč ne? V Bubbleheadu tady mám strašnou spoustu. Protože prostě nepoužívám, jo, jako na druhou stranu i tohle, jako jo, už jenom třeba dát si tady ten perception, zvedne o 2 perception, jo, nebo lockpicking, mnohem líp se bude lockpikovat, překvapivě, nějaký bonusové expy, explosive damage, energy, jo, je tady fakt spousta věcí, no, třeba tady heavy gun, damage, jo, asi ideální, když chcete používat právě třeba ten minigun. Ale vydrží vám to jenom hodinu, jo. Na druhou stranu, když se naučíte, kde se tohle dá farmit, tak toho asi můžete nafarmit teoreticky nekonečno. No nebo, dobře, asi ne nekonečno, ale tolik, že nebudete muset řešit, jestli teda to použijete nebo ne. No. Vidím, že zase budu muset vyrábět nebo farmit tady 308. Taký 45 by to taky chtělo. Jo, mám tady třeba hromadu 38. Jenom teda prostě nemám žádnou rozumnou zbraň, která by to používala. Mám tady 305 mm, to je právě do miniganu. Mám tady 1300 fusion cellů, takže možná potom, až budu mít tu Tesla, tak budu používat tohle. Nebo bych se mohl taky nechat všechno vyžrat tou hlavou z toho Asautrona. Taky bylo super. Tak. No. A vzhledem k tomu, že já jsem strašně vymluvený, protože krom toho, že jsem tady jako skoro 3 hodiny mluvil na streamu, jsem předtím další 3 hodiny mluvil s tátou, takže tady jako technicky 6 hodin v kuse mluvím. A už to jako ten krk bolí. Tak pro dnešek bych to uzavřel. Stejně v tom Falloutu
říkám, sám už tam nemám moc co dělat, pokud nepočítám nějakou farmu něčeho, ať už farmu těch odpalovacích kódů, nebo farmu nábojů, abych mohl jít farmit ty odpalovací kódy, jo, nebo farmu pružinek a šroubku, abych si mohl postavit X1 power armor, který prostě se mi jenom líbí, proto ho chci. Ne, že jako nejlepší je ten ultrasight, co se týče odolnosti proti zbraním a energetickému poškození. Ta X1 by měla mít o trošku lepší odolnost proti radiaci zase, jo, takže jsou takový dva jako high-endový armory potom. Ale říkám, sám tady kromě fakt nějakého farmení něčeho nemám moc co dělat, protože ty eventy jsou takový do jisté míry nezáživný, protože ty odměny za ně jsou takový, jakože není to žádný wow. Jo, že byste, prostě vy celý půl hodiny mrcasíte s eventem, málem u toho třikrát zemřete, vystřílíte 200 nábojů a dostanete za to 3 stimpaky a 20 zátek. Jo, to mi nepřijde úplně jako vyvážený. Jo, samozřejmě chápu, že ty eventy jsou dělaný na to, aby se dělali ve víc lidech, jenže těch eventů je tolik, že ty, jako ty ta odměna je taková, že ty lidi ty eventy prostě nedělají, dokud fakt nemusí. Jo. Na druhou stranu jako hrát to s někým a prostě jenom se tak toulat tou krajinou a střílet všechno, co se hne a i to, co se nehne, tak asi má něco do sebe a to je asi ta věc, kvůli které se vyplatí tady Fallout 76 hrát. No, takže možná takovouhle trošku pesimističtější vlnu. Jo, protože jako říkám, ta hra mě baví. Na druhou stranu oni dokážou mluvit a říkat všechno, co se mi na ní nelíbí a co je špatně. Jo, a tak třeba tohle je zrovna pěkný, tady v power armoru, u jezírka, věže kolem sebe a tak dál. Jsem zvědavý, jestli teda do té hry bude přibývat nějaký jako další obsah. Jo, ne to, že přidají 3 dekorace a 5 typů stěn a já nevím co ještě. Jo, ale spíš fakt nějaký obsah, který by ten endgame, že v momentě, kdy dokončíte jako ten quest, tak abyste měli nějakou jako, proč se do té hry vracet a proč vlastně to hrát. Jo, protože říkám, pro mě teď už je to buď farma, nebo teda ten mulťák, anebo nuda. No. Nicméně díky Naru za... že jsem vtrhla se svojí bandou v počtu 6 lidí. Přišla jsi přesně na konec, takže já asi potom vtrhnu zase někam dál. Jo, jinak, když by se někdo chtěl tady do Falloutu přidat, tak není problém. Prostě přidejte se na Discord. Pokud tam vidíte, že třeba hraju Fallout, tak prostě tam jenom mě pingněte, čau, můžu se přidat. Jasný, jo. Nebo úplně asi nejjednodušší. Tady vidíte můj nick. Jo, úplně v klidu si mě přidejte tady ve Falloutech. Když mě uvidíte online, no, tak se na mě jenom joinite a můžem hrát. Jo. Nemám s tím problém. Jo, takže na druhou stranu záleží. No, jako většinou, když budu online, tak stejně buď budu hrát třeba s Gegonem, nebo si budu něco farmit. No, takže asi tak. Dobře. Já udělám ještě jednu věc. A to jenom... No, Total War... Jestli myslíš Total War, jako tu strategickou sérii, tak tu jsem hrával a asi se k ní vracet nebudu v nejbližší době. Pokud myslíš Total War, jakože odpálit atomovku, no tak to tady bychom byli fakt ještě dlouho, protože bych potřeboval nafarmit všechny ty odpalovací kódy. Zjistit, jak se vůbec dekódují. Získat tu launch kartu a dát ještě jednou ten event, který jsme tady dělali, já nevím, hodinu a půl, možná dvě. Tak, aspoň se tady prospím. Takže možná takhle s pohledem na mě spícího tady uprostřed divočiny s postavičkou Vault Boye, který je takhle nám otočen zády. Se s váma teda pro dnešek rozloučím a uvidíme se u dalšího streamu, který nebude ve čtvrtek, protože ve čtvrtek máme end of the year party ve práci. Tak prostě nebudu mít čas na stream, budu na party. Takže se uvidíme možná v nějakým náhradním termínu. Uvidíme, jak se mi bude chtít zítra nebo v pátek případně, no. Ale no, v pátek budu spíš takový mrtvej, takže uvidíme. No, případně když ne, tak příští úterý. A jako
Jo, Total Wary. Jako hrál jsem Warhammer a ten nebyl úplně špatný, jako vydržel jsem mu toho 8 hodin. Nebo teda jako... A, tak vidíš, aspoň si sem poslal lidi a lepší, horší by bylo, že ti spadl net a nemohla si ty lidi poslat. Ale jak už jsem říkal, já stejně končím. Jo, tady myslím Falloutu bylo pro dnešek dost, už tam to moc není co jako ukazovat. Takže se uvidíme teda u dalšího streamu. Mějte se fajn, užívejte si zbytek. No, ještě schoval Power Armor. Užívejte si zbytek večera a já vás k někomu pošlu, jenom teda ještě nevím ke komu, ale možná bych se mohl nejdřív podívat. To vezmeme od spodu. Ale víte co? Mě tady stříleli ve Falloutech, tak váš pošlu k Frejovi, který střílí v teď poměrně... No, dá se říct poměrně oblíbené hře. A to Ring of Elysium. Takže on tam zatím nikem má ještě číslo. Ha. Dobře, špatný číslo. Na druhou stranu je pěkný, jak to tady Twitch trošku změnil, ten systém hostování a nájezdu a tak. Takže já se s váma loučím. A posílám vás k Frejovi. Tak se mějte. Čau.